Tak jo, tak já vás všechny vítám po obědě, vítám i nově příchozí. Nebudu to dlouho protahovat. Vítám tady druhého přednášejícího pana profesora Jana Černého, který je mimochodem i garantem celého tohoto kurzu, takže mu vděčíte za to, že tu vůbec sedíte. Mě můžete nadávat potom. Ne, jenom tleskat. A předávám slovo. Tak já moc děkuju, je mi velkým potěšením a musím říct, že jsem se na tohleto setkání moc těšil, protože konečně živí lidé, konečně autentické publikum. Musím říct, že v těch minulých letech, když jsme to organizovávali, tak pro nás přednášející tady z fakulty to byly takové nabíjející setkání s vybranou skupinou lidí, kteří přišli ve volném čase a ještě si poslechnout něco, co není žádný jako popový mainstream a není to jednoduché na přemýšlení, ba naopak. To znamená, toto berte jako kompliment vůči vám. A já teda jsem byl zmíněn jako garant. Já jsem v podstatě v tomto smyslu trošku nevinně, trošku to na mě spadlo, já jsem se do toho nějak nedral, ale jsem ten, kdo mimochodem je, nebo mimo jiné je předsedou biologické olympiády, tak jsme si to tak zjednodušili, že ta témata jsou související s tématem biologické olympiády, abychom nemuseli vždycky něco nově vymýšlet. A ta témata biologické olympiády se snaží být tak jako mimořádně korektní vůči různým vědním disciplínám. Takže tentokrát máme téma rovnovách a rovnováhy můžeme najít úplně všude a můžeme je vnímat v širším nebo užším slova smyslu. Dneska to v některých okamžicích možná bude trošku vzdálené od toho úplného rovnovážného tématu. Budeme mluvit o rozpočtu Spojených států v podstatě, budeme se pohybovat v Guinnessově knize rekordů, budeme občas trošku na medicínských tématech a moje snaha je vám ukázat trošku jiné věci, než se standardně učí, hlavně v různých souvislostech. A ještě než začnu, tak udělám dvě reklamy. Jedna je pro, jsou tady nějací třeťáci, takže ještě nějaký mladičci a mladěnky, tak pro ně může být zajímavé to, že se snažíme akreditovat nový studijní program Science v angličtině po vzoru Cambridge a je to něco takového, co by mohlo zajímat ty, kteří sem sice dneska přišli na biologii, ale nevadí jim fyzika, chemie, matematika a mohli by si to tam s námi užít. A další, pokud byste si mysleli, že to, co tady zažijete, by mohlo zajímat i vaše rodinné příslušníky, tak já mám přednášku Univerzity třetího věku, která se jmenuje pracovním názvem ze života buněk, ale vždycky se tam mluví o něčem, co je aktuální. A letos to bude asi hodně o covidu a o genetice a o imunitě, to, co zajímá. Takže pořád je možný se přihlásit a od března začneme přednášet. Takže konec reklamy a už dnešní přednášce. Takže já jsem se uvolil odpřednášet téma, které je o tom, vlastně zjednodušeně řečeno, proč jsme takový, jací jsme, proč tak vypadáme, jak je možné, že vlastně netriviálním způsobem, to je netriviální otázka, proč jsme pořád víceméně stejní, přestože, a některým jsem to už říkal, ale možná některé to překvapí, že za tu dobu dnešní přednášky zahyne v našem těle několik miliard buněk, mnoho miliard buněk, ideálně stejný počet znovu vznikne, a my odejdeme v podstatě jakoby nezměněni a přitom dramaticky jiní. A to je součást vlastně nějakých rovnovážných systémů, které se v našem těle nacházejí. Teďka jste se možná lekli, že ta přednáška bude trvat několik let, ale nikoliv bude probíhat přesně tak, jak je v programu. Takže ten hnedka první obrázek by měl evokovat to, že se budeme bavit o tom, jak vypadají těla. A tady máte několik obrázků z embryonálních, které ukazují komplexitu v podstatě v tělocelním uspořádání, která zase je vysoce funkční, netriviální a má různé zákonitosti, o kterých se budeme tady bavit. A já se budu snažit co nejčastěji zabrousit na úroveň molekul, protože tam se odehrává ta regulace. Pojmenovat konkrétní molekuly a zkusit se vysvětlit, jak to celé funguje. Takže toto berte jenom jako PR obrázek. A první obrázek bude titulek v podstatě ze světového tisku. U nás to, myslím, neproběhlo jako zajímavá informace a to je to, jak jsme vlastně
z kolika částí se skládáme na úrovni buněk. Myslím si, že číslo 37 trilionů je neuvěřitelné, musíme, ale ono, angličtina je taková, že s těmi číslicemi trošku v překladu pracuje jinak, takže jsou to ve skutečnosti biliony, máme to v podstatě 10 na 12. A je to číslo, já nevím, jestli si to dokážete představit. Já i ty miliardy mám problém. A když člověk vidí svůj účet, že bankovní, tak jako se tím nechci nic říkat, ale jenom aby si člověk dokázal to číslo trošku představit, tak tohle je v podstatě celkový ekonomický výkon světa v bilionech. A ten počet buněk, který máme ve svém těle, v podstatě je něco jako ekonomicky Spojené státy. Jo? Uvidíme, jaká bude inflace. Tady některý předpokládají velkou inflaci, takže bude jednou třeba takováhle trilionová bankovka, ale nechci tady strašit do budoucna. Každopádně nepředstavitelný číslo buněk. Jako opravdu neuvěřitelný. Dneska jsou práce, které se snaží kvantifikovat toto. A co je důležité, že ty buňky, které jsou já se omlouvám, že to bude některý ty slajdy anglicky, ale ono to jinak. Ty obrázky jsou v angličtině a já vás nechci šetřit prostě budoucnost vašich kariér. Teďka mluvím o studentech, je angličtina, meziprojektové vzdělávání, mimochodem tady to můžeme zkombinovat s angličtinou. A takže angličtina, omlouvám se, ale ne úplně. Je to trošku součást toho příběhu. Každopádně, co je podstatné si uvědomit, že skoro všechny buňky, které jsou v našem těle, tak mají identickou genetickou informaci a musí umět spustit různé programy, jak vytvořit buňku diferencovanou do konkrétního buněčného typu. O tom je obrovské množství literatury, obrovské množství i tady času stráveného u nás na fakultě výukou. Teďka tohle to nebudeme úplně v tuto chvíli řešit, ale jenom jedna zajímavá věc, která souvisí s velikostí a o velikosti se teďka na začátku budeme bavit, je, že v rámci toho programu ty buňky dokážou být různě velké. A budeme trošku přemýšlet o tom, co reguluje velikost buněk. Proč některá buňka je tak velká, nějaká větší a nějaká miniaturní. A tady můžete vidět spermii, máme tady nějaké mikrometry krychlové jako měřítko, to je docela i zajímavé si uvědomit, jaké jsou ty škály, v kterých se pohybujeme. Takže teďka budeme ve světě mikrometrů. A tady máte různé takové normální tkáňové buňky, lymfocyty, enterocyty, buňky střevního epitelu a končíme tady vajíčkem. Tady máme obrovskou kulatou buňku, která má průměr více než u člověka 100 mikrometrů, to znamená 0,1 milimetru a můžeme ji vidět okem. A teďka těch 37 bilionů, kdyby to byla samá vajíčka, tak by to byl úplně jiný rozměr, než kdyby to byly samé spermie. Teďka jsem to řekl jako trošku příliš bagatelně, ale rozumíme si. Prostě asi je zajímavé a důležité, aby velikost buňky byla nějakým způsobem kontrolována a bude zajímavé si říct, jaká jsou ta pravidla. Jenom zajímavá věc, velikost organismu vůbec. Ne, tohle to byly vlastně odkazy na to, kde můžete najít ty informace. Jo, to je z konkrétního článku, jenomže to si tady nevymýšlím nebo nevymyslel si ten autor, ale jsou to někde publikované informace, které je možné si ověřit. Takže to je z práce, která se jmenuje Biology by Numbers, www.bionumbers.com a je to úžasný zdroj informací o počítání. Mimochodem přijde mně, že spousta matematiky, takových těch slovních úloh, by mohla být přesně z tohohle. Přijde mně škoda počítat jenom x a y. Tak ale zpátky k tomu tématu. Chtěl bych tady zdůraznit, že velikost organismu neznamená, teďka si to pamatujte, že mluvíme o živočiších, mluvíme o nás, že velikost buněk nesouvisí s velikostí organismu. Že slon není jenom tvor se stejným počtem buněk, který jenom, že ty buňky jsou stokrát větší. Jo? A tady vidíte velikost spermií, ale velikost spermií a vidíte, že paradoxně největší spermie má myš a vůbec je kontraintuitivní. Tak jenom takováhle věc, na které se domluvíme. Teďka
Co jsou ty největší buňky, které v našem těle máme? Tady máme vajíčko a tady už jenom ukazuju, a všechny ty buňky, které tady vidíme, jsou víceméně v poměrech, jaké jsou reálné. Jo? Takže teďka jsem se snažil to v PowerPointu zvětšovat tak, abychom si uvědomili, že buňka, která všude se tvrdí, že je největší buňkou lidského těla, vaječná buňka, takže to ve skutečnosti není pravda, že adipocit, tuková buňka, dokáže hypertroficky se naplnit tukovými kapénkami, jednou až tukovou kapénkou, přeplnit se, a průměr tukové kapénky může být klidně 300 mikrometrů. To znamená třikrát a objem je ještě dramaticky větší. Jo, jenom abychom si uvědomili, že relativizace některých faktů, které možná i učíme, anebo se dozvídáme, když vyhledáme the biggest cell in a human body, nevím, jestli něco vypadne, největší buňka lidského těla, tak nám vyjde vajíčko, ale není to úplně tak. A tady máme tu úplně největší buňku. Jako buňku definuju to, co má jednu plazmatickou membránu a vytváří jeden cytosolický prostor. Jeden metabolický prostor, jak jste slyšeli z té minulé přednášky. Ať má kolik chce jader. Množství jader v podstatě není vlastně definice něčeho jiného než buňka jako taková. Každopádně tady máte svalovou buňku, tady je toho ve fluorescenční mikroskop nebo ve světelné mikroskopy histologický preparát, vidíte průměr klidně 70 mikrometrů, ale klidně víc, klidně 100 mikrometrů v některých případech. A teďka, když si průměr vajíčka roztáhnete na jeden metr třeba, tak se dostáváte k úplně jako jiným řádům ve srovnání s vajíčkem. Jo, takže teďka nechci jako kazit vám, dobrý spaní, kolik toho může být takového, co není jakoby pravda, ale nebojte se, jako to je jedna z posledních věcí. Takže ale jenom, abychom si uvědomili tuhleto věc. A teďka v podstatě vězme, a tady máme jiný svalový buňky a i hladká svalovina, tady děložní svaloviny, může být klidně dlouhá 0,5 milimetru. Jo? A je to buňka, která má jedno jádro typicky. Takže jenom, abychom si uvědomili, že spousta věcí je ve škálách tohoto typu. Každopádně, když se podíváme na tyhle ty monstrózní buňky a srovnáme vlastně s normální buňkou, která je velká 20x20x20 mikrometrů, tak bychom si mohli pojmenovat typickou velikost buňky, kde je hodně cytoplazmy, ne moc tukových kapének, v podstatě prototypická buňka našeho těla, tak co je na těle těch všech buňkách divné, že mají vlastně hrozně málo cytoplazmy. Volný cytoplazmy, ty pomyslné vodičky, kde se odehrávají difúzní děje, pokud vůbec jsou nějaké pořádně difúzní děje, kde se ustanoví ty rovnováhy buněčné, koncentrační a tak dál a tak dál. To znamená, vajíčko, tohle jsou tukové kapenky, to znamená, když odečteme objem cytoplazmy a od těch těmi tukovými kapénkami, tak nám vlastně nevýjde o moc víc než v klasické buňce, ve svalové buňce. Aktín, myozín zaplňují ten prostor a vytvářejí minimální vlastně volnou cytoplazmu, ještě tam endoplazmatické retikulum, které tomu dodá v podstatě obrovský objemový input. A tady to je úplně jednoznačný. Vajíčko, tuková kapénka, minimalizující objem cytoplazmy. To znamená, tady už z těchto obrázků vidíme, že je tady něco, co definuje velikost buňky na vlastně objemu cytoplazmy. To znamená objemu, kde může se ustanovat nějaká koncentrační hladina, která může být měřená potom nějakým senzorickým aparátem buněčným, který bude asi regulovat co? Asi buněčný cyklus. Když je buňka moc velká, tak se rozdělí. A tady máme všude příklady buněk, které se nerozdělí, protože vlastně těch faktorů není dost na to, aby se zakoncentrovali, protože je tam, jo, to měření buňky jako nefunguje. Tam ten objem je vyplněn něčím jiným, než je ta cytoplazma jako taková. Takže jenom, co jsem tady chtěl nastínit, je, že existuje něco jako nukleocytozolický poměr. Teda, to jsem vlastně ještě nechtěl říct tím, co jsem tady takhle pojmenovával. Chtěl jsem říct to, že vlastně to, co je víceméně konstantní, nějaký objem čisté cytoplazmy v různých buňkách našeho těla, a to, čím je určen ten objem cytoplazmy, potažmo velikost buňky, a to, co je hlídáno předtím, než se buňka rozdělí, tak je regulováno nebo v nějaké souvislosti s velikostí genomu.
Čím větší genom, čím větší jádro, tím větší je dovolen větší objem cytoplazmy. A tady máme příklad od organismů, které zvládají mít různé ploidie, různé sady chromozomů, a pořád je to ten organismus, který vypadá podobně. My bychom to nezvládli. My nedokážeme být celotělně haploidní nebo triploidní. To naše ontogeneze ani filogeneze nebo ontogeneze ani fyziologie nezvládá. Takže tady máme nějaké mločí larvičky a můžeme tady vidět ledvinové kanálky, ale mohly by to být třeba cévy, mohl by to být endotel cév, kdy u haploida je potřeba 5 buněk, aby vytvořili trubičku, u diploida 3, a pentaploid má tak velkou buňku, že vytvoří trubičku z jedné jediné buňky, která se sama uzavře do nějaké trubičkovitosti. A zase se dá docela dobře propočítat objem cytoplazmy a dá se to vztáhnout k nějakému poměru, který je víceméně konstantní. A tady je pohled do středního mozku takového obojživelníka a je tam opravdu méně buněk. Nevím, jestli je hloupější, nebo jak se to dá měřit u obojživelníku, ale každopádně je to tvor, který může mít třeba třetinový nebo čtvrtinový počet buněk s někým, kdo vypadá úplně stejně, nemlich. A jeden z největších genomů má axolotl. Tady můžete vidět, jak vypadá lidský genom. Tohle ten zelený obdélníček kvantifikuje to, jak máme hodně DNA, ty 3 miliardy písmenek. A tady máme axolotla. A je to ještě tak jako provázané, že nějaké rostliny mají velký genomy a malý genomy a úplně největší genomy mají úplně jako divný keře a tak dál. Jako tím chci říct, že vlastně velikost genomu nesouvisí s nějakou komplexitou organismu. Občas to může být spíš na potíž, ale tenhle ten axolotl je jedním z rekordmanů, není úplně rekordman, ale jeden z těch jako opravdu úžasných v tom. A vidíte, že axolotl, teďka půjdu trošku do zjednodušení, ale má něco nápadného na končetině, že nemá pětiprstou končetinu. A takovýchhle případů čtyřprstejch obojživelníků je celá řada. A když se hledá nějaký společný jmenovatel, proč mají čtyři prsty? Mají nějakou unikátní regulaci toho, že čtyřprstost je důležitá v jejich ekologické nice a mít čtyři prsty někde je líp než mít pět prstů nikoliv. Když se zakládá končetina, když se zakládá ta část, kde budou prsty, tak ty buňky tady u těch obojživelníků jsou tak velký. A teďka to zjednoduším, že se jich tam nevejde pět. A ze 4 buněk 5 prstů neuděláte. Teďka jsem to řekl špatně, tak těch buněk musí být více, musí tam být nějaké morfogenní gradienty, ale není tam dost buněk na to vytvořit 5 os a vytvoří se jenom 4. Takže tady vidíte úplně geometrickou souvislost, která je spojená s velikostí buněk a s genomem jako takovým. Takže takhle je to u živočichů, u rostlin je to překvapivě hodně jinak. A dal jsem tam schválně něco, co máte rádi určitě, a máme zimu, takže, ale globalizace nám do toho trošku změnila situaci. Jahody v zimě není problém sehnat, ale každopádně vidíte tady různě velké jahůdky, a můžete vidět diploid, tetraploid, hexaploid, oktaploid a komerční jahodníky jsou oligoploidní. A u rostlin, kdyby to byly živočichové, třeba u těch mloků, podle velikosti nepoznáte, jestli to je haploid, diploid, pentaploid, protože jsou stejně velký, pokud je nějaký selekční tlak na velikost. A zjistíte tu ploidii, jenom když se podíváte na velikost buněk anebo uděláte nějakou histologii. U těch rostlin to většinou poznáte na první pohled. Můžete to vidět třeba u kopretin. Máte takový ty luční kopretiny a potom ty kultivary, kterým stoupá ploidy a spousta dalších příkladů. Takže tady můžete vidět příklad u jahod a tady můžete vidět huseníček Arabidopsis thaliana, takový ten oblíbený modelový organismus, kde vidíte diploid, tetraploid, oktaploid a jak se mění chlupatost a trnitost a velikost květů jako v podstatě lineární úměra. A tady vidíte, jak vypadá rostlinka nebo nějaká konkrétní tkáň, když je to diploidní, tetraploidní. A vidíte, co se tady počítá jako konstanta, konstantní počet buněk v podstatě. Ať jsou, jak jsou velké. A teďka si vzpomeňte na toho slona a na tu myš. Takhle, kdyby ty buňky velikost těla byla odrazem velikosti buněk, tak by to bylo tímhletím způsobem, ale živočichové vzhledem k jejich jiné vývojové biologii
prostě to dělají jinak. A ty důvody budou jiný, jako jsou buněčná stěna a tak dále a tak dále. Takže toto je možná překvapení. Každopádně, jak si hrát v těle s nukleocytozolickým poměrem? Občas potřebujeme my v těle velkou buňku. Svalová buňka, kosterní svaloviny, potřebuje být koordinovanou dlouhou mechanolistickou jednotkou, která provede ten svalový vztah v plné délce toho svalu. Takže se hodí splynout buňky a vytvořit velký mnohojaderný útvar. Takže jedna z řešení je splynutí buněk a vytvořit něčeho velkého, kde je hodně jader na velkou cytoplazmu. To je jedno řešení. Druhé řešení je alternativní, aby to ta buňka dokázala sama. A tady máte řešení, které se nabízí pro takzvané megakaryocyty, které už ve svém názvu mají to, že jsou velké a že mají velké jádro. A můžou být tak velké, protože mají velké jádro. A jak dosáhnout toho, že mají velké jádro? Dosáhnout tomu toho tak, že místo toho, aby provedli kompletní mitózu, to je buněčný cyklus, takže víte, že je nějaká G1 fáze, S fáze, G2 fáze a mitóza, tak v podstatě oni vstoupí do mitózy, máte profázy, máte kondenzaci chromozomů, dělící vřeténko, rozchod chromatid, ještě se k tomu dostaneme, a vzniknou individuální chromozomy. A tam se to zastaví a ta buňka se nerozdělí. Takže přeskočí ty ostatní fáze buněčného cyklu, ani neudělá anafázy, nerozejde ty chromozomy k pólům dělícího vřeténka a nechá je v jednom jádře. A tomu se říká endomitóza, a když se to udělá několikrát, tady vidíte, že u naši tohoto je experimentální přístup, jak se dá měřit ploidie pomocí nějaké průtokového cytometru, který dokáže fluorescenčně změřit množství genetické informace, tak můžete vidět, jak dojde tahle ta endomitóza až do 64N. A vy to malé písmenko kouzelné N znáte jako v podstatě ploidy, která odpovídá haploidní buňce. A my typicky jsme diploidní. Je to pravda vlastně? Máme spoustu buněk, které prošly S fází a jsou připraveny na mitózu. To znamená, celá řada našich buněk je vlastně v G2 fázi. Takže tady máme velikost buňky, která je regulována zpětnovazebně podle množství DNA a je to buňka, která se rozpadne na krevní destičky. A z nějakých důvodů nenašel jsem, proč je potřeba mít velký megakaryocyt, když to jiné organismy mohou dělat jinak, dokonce mohou mít jaderné trombocyty. A tady je alternativní možnost úplně obejít mitózu, ani od sebe neoddělit chromatidy, tím pádem, co vznikne, tlustý chromozom. Z dalších chromatidů. V další replikaci se přidá další chromatida. A něco by vám to mohlo připomínat? Politenní chromozomy ve silných žlázách, to, o čem jste se učili. Tak takhle to vzniká tím, že buněčný cyklus vynechá jednu z důležitých fází, která se nazývá mitóza. A tím pádem ty buňky silných žláz jsou monstrózní. Jsou obrovské a je tam ten nukleocytozolický poměr. Tak a tady máme případ buňky, kterou jsme tam měli na začátku jako nejmenší, kde tohle úplně neplatí. Kde je potřeba vytvořit strukturu, která je hydrodynamická, která má malinkatou hlavičku a která má spuštěný unikátní program, kdy se minimalizuje objem této buňky tím, že se z této buňky odštěpují váčky, které vlastně odstraňují zbytky cytoplazmy. Ale je tady vlastně neuvěřitelný ten fakt, že jádro spermie je mnohem menší než jádro i třeba haploidního prekurzoru. No, že tady ještě možnost miniaturizovat velikost organely a když se změří objem toho, co se tam má vejít v klasickém jadernému uspořádání, to znamená DNA a histony, to jsou ty proteiny, na které se namotává DNA, tak to nevychází. Tohleto jádro je příliš malé na to a ještě navíc si musíme uvědomit, že DNA, i když jsou tam histony, tak má záporný náboj a odpuzuje se. To znamená, to je jako prostě nacpat magnety skutečně bez ohledu na jejich pólovitost do nějaký malý krabičky. Prostě nejde to. To znamená, tady to řešení je, že se vymění histony za molekuly, které se jmenují protamíny, které dělají takovéhle toroidy.
a celé se to může spakovat úplně těsněji k sobě do menšího prostoru. Ty protamíny jsou menší než histony, zabírají méně prostoru a jsou ještě zásaditější než histony jako takové. To znamená, zneutralizují náboj a je možné, aby se ta molekula vlastně přiložila co nejmenšího útvaru. A tím je možné vytvořit úplně nejmenší buněčný útvar, který nacházíme v našich tělech. Ale pozor na to, já to nechci komplikovat, ale já musím zjednodušovat v mnoha ohledech, ale aby tady nevznikl pocit, že spermie je vždycky malinká, tady mám příklad, který se dostane, vy máte určitě Twitter, já nikoliv, mně se to dostává z těch různých jiných zdrojů, ale tohle to je tweet, který se objevil na základě konkrétního článku, který ukazuje, jak vypadají tohle ty klubíčka, jsou spermie mušky drozofily, ne ty drozofily melanogaster, ale jiné drozofily, ale ta drozofila dělá jenom 5 spermií, věřte mě, jenom 5 spermií, který mají, když se rozmotají, tak mají dílku 6 cm skoro. Jo? To znamená úplně všechno jinak a proč to dělají. A tohle je mimochodem drozofilí vajíčko. Tak jenom, aby jsme měli takovou tu hezkou kulatost, taky takhle může vypadat vajíčko hmyzu. A jenom chci tady odkázat na to, že co je úžasné na biologii, tak není jenom ta obecná biologie, taková ta, kterou se učí na příkladech buničných typů, které možná úplně neexistují. Úžasná je ta diverzita těch řešení, které se nabízejí. Každopádně, jakých velikostí může buňka dosáhnout v největších provedeních. Pokud bychom brali skutečně jeden prostor obklopený plazmatickou membránou, ale s mnoha jádry, tak to vypadá, že jsou to tyhle ty foraminifery až 20 cm velká struktura. V nich jsou ještě ale ty křemičitaninové struktury. Ale je to monstrózní útvar, který když analyzujeme, ono to dá analyzovat třeba tak, že do jednoho místa vpíchneme nějakou fluorescenční sondu, která se šíří cytoplazmou po celé té struktuře a tak rychle, že se to dá vysvětlit jenom tím, že to je propojený do jednoho útvaru. No a potom vlastně jsou to ty vajíčka reprodukční a kdo ví, který vajíčko kdy bylo největší, že jo, jestli to byl nějaký moit nedávno žijící. A tady můžeme vidět příklad, jak jedna buňka může, a teďka samozřejmě zjednodušuju, ptačí vajíčko není jedna buňka, že jo? Tam jsou další útvary, které jsou jiný než ten žloudek, ale jestli člověk uvědomí kiwiho, co v něm může tahle ta struktura zabírat, tak kdo ví, jestli někdy v evoluci nebyly ještě větší monstrozity než tady tyhle. A teďka berme to jako kuriozitu a nějakou Guinnessovou knihu rekordů. Takže už jsem řekl, že i buňky můžou být takhle velké, ale si uvědomíme, kolik je tam zásobních látek. Čím víc zásobních látek, tím větší buňka, ale ten nukleocytozoologický poměr vlastně nám úplně nejde proti srsti v tomhle tom, protože většinu cytoplazmy tam zabírá něco jiného. A teďka máme tady takový příklad, kdy se neměří a nekontroluje velikost buňky. Člověk tady z toho, co říkám, tak by měl pocit, že kontrolovat velikost buňky je opravdu důležitý, protože to má nějakou fyziologickou relevanci nebo vývojovou biologickou. A tady máme počátek všeho, počátek naší mnohobuněčné existence, když se setká vajíčko a spermie. A máme tady pro zjednodušení příklad na obojživelníkovi, protože tam to můžeme krásně nafilmovat a krásně to můžeme zdokumentovat. Takže tady máme vaječnou buňku a vidíme, že během rýhování a počátečné ontogeneze se ty buňky jenom zmenšují a celé to embryo se jenom zmenšuje vlastně. Nebo zachováváme, dobře, zjednodušíme si to, zachová si svoji velikost. Ale co se zvětšuje, tak je počet buněk. Tohle to, co vypadá jako golfový míček, tak je vlastně výsledek takového unikátního procesu, kdy se zapomene na G1 a G2 fázi a ta buňka se věnuje jenom replikaci a mitóze. To znamená, vykašle se na všechna měření, na všechny kontroly. Dokonce se vykašle i na kontrolu poškození DNA. Prostě není na to čas. Jenom se prostě vytváří útvar, kde mohou nastat diferenciační procesy, morfogenní gradienty, rozlišení různých buněčných typů. To znamená, k tomu potřebujeme nějakou masu buněk, nějaký buněčný počet a to se dělá tímhletím způsobem. Takže tady můžete vidět úplně crazy situaci pro eukaryotní systémy. 11 buněčných dělení, které po sobě jdou každých 30 minut.
Jo, už jenom zreplikovat a jenom se rozdělit je úplně na hranici možností. A buňky se zmenšují a když tady máme nějaký buněčný cyklus, tak skutečně v tomhletom případě je jinak a vynechává tyhle ty dvě důležité fáze, kde se roste a kde se kontroluje velikost a spoustu dalších věcí. Takže tohle je speciální okolnost. A teďka, jak je to s tou početností v našem těle ve vztahu k tomu, co to je za struktury, tak tady máme obrázek, který je v brožurce letošní, který ukazuje, co to je za buňky ty, které počítáme do těch 37 bilionů. A vidíte, že zdaleka nejvíce červených krvinek. 84% všeho, co přičítáme do toho součtu, tak jsou červené krvinky. Ty jsou malé a ještě placaté. A vejdou v krvi, máme skoro polovinu objemu, máme červené krvinky. Když se to spočítá, asi můžete udělat jako domácí úkol, početní, skutečně to vyjde. A skutečně jsou to tyhle ty biliony. A tady máte ty troškaře. A ještě když tomu odečteme destičky, tak se dostáváme k desetině buněk, které bych tak jako skoro řekl, že jsou zajímavý. Jo? Takže abychom trošku se dívali kritickýma očima na ten velký součet. A tady vlastně máme i součet po jednotlivých takových těch skupinách buněk, jako jsou svalové buňky a tadyhle jsou ty červené krvinky, že na váhu. Ty 2,5 kg červených krvinek, které máme v těle, tak vlastně, co se týká té hmotnosti, jsou malá část. A já tady teďka řeknu takovou herezi možná trošku, a to je, že skutečný počet buněk našeho těla skutečně je ta desetina, to znamená 3,7 bilionu, protože červená krvinka a destička nejsou buňky. A teďka mě můžete umlátit čepicema. Co je definice buňky? Živého útvaru, že je schopen se reprodukovat, že má nějakou... Teďka si to promyslete, já do toho nechci zacházet do detailu, ale na přednáškách z histologie, když probíráme erytrocyty, tak dávám otázku, jestli mluvíme o živých buňkách, nebo je takových jako dronech, buněčných váčcích, který mají jasně určenou dobu dožití, kontinuitou proteinu, než se různě špatně zbalej a než to celý jde jako termodynamicky s prominutím do kopru. Jo, prostě, že už se nedožijou dál. To znamená, berte to na přemýšlení, ale já mám jako moje pozice, pevná pozice je, že červená krvinka není živá a že není buňka se všema těma definicema živýho. A pánové učitelé, paní učitelky, zkuste to jako dát jako problémovou úlohu. Myslím, že celá řada lidí se k tomu třeba zajímavým způsobem vyjádří. Každopádně, to, co je ještě zajímavější, mně přijde to, že během té doby, co tady si sedíme, tak ty buňky umřou a se znova se narodí. Mimochodem, ta prezentace tady bude k dispozici a budete moct s ní trávit mnohem víc času, než bude ten čas ty přednášky, protože jsem tam schválně snažil dát i informace, které si člověk musí prostudovat, pročíst, analyzovat. A dávám to i učitelům, aby to mohli používat jako materiály pro nějaké kritické myšlení. Každopádně tady máme jednotlivý typy buněk a tady jsou dny, měsíce nebo celoživotní délky života v našem těle. A je to hrozně zajímavý seznam, který začíná tady buňkama tenkého střeva a končí tady vajíčky a buňkami naší čočky. A tady vlastně na tomhletom obrázku je, jak je to s obratem, s tím, jak se točí v našem těle různé buněčné typy. Takže zase máme tady červené krvinky, takže tady je, kolik to je buněk za den a tadyhle to je, kolik je to na váhu každý den. Jo? Takže tady máme gramy a tady vidíme, že když to převádíme na váhu, tak nám sam neutrofily začnou docela hrát nějakou roli, ale hlavně buňky střevního epitelu. A my se můžeme dopočítat, teďka mluvím o článku, který vyšel vlastně v loňském roce, který si opravdu dal práci s tím, že spočítal, že každý den, a teďka se podržte, se nám v těle vymění 80 až 100 gramů buněk. A z těchto těch 80
až 100 gramů buněk podle velikosti, je třeba 30-40 gramů buněk v naší trávicí soustavě. To znamená, pokud tady jsou vegetariáni, tak by měli zbystřit, protože kromě vegetariánů jsou taky autofágové, protože tyhle ty buňky se přidají k tomu, co k ty vláknině, kterou spasou a zatrávějí si i ty živočišní bílkoviny teda. A ty bílkoviny jsou z jejich zdrojů. Teďka to nechci zase bagatelizovat, ale to je zajímavá skutečnost, která tady v našem těle je. Tady si člověk uvědomí tu enormní dynamiku, ke které v našem těle dochází, tak je to, myslím, docela zajímavá informace o tom, proč vlastně jíme. Jo? K čemu je to dobrý? Nejenom proto, abychom měli dobrý pocit, ale že potřebujeme hmotu a energii proto, abychom se obnovovali, protože to, o čem se tady povídáme, nefunguje se 100% regenerativní schopností. To znamená, všechno, co můžeme takhle recyklovat, tak skutečně vejde do těch cyklů jako takových. Takže tady můžete strávit několik hodin googlením a jucháním nad tím, jak dlouho žije, který buněčný typ. A teďka vás nechci otravovat těžkým obrázkem, ale to je fascinující obrázek, kde u těch konkrétních buněčných typů, který tady jsou pojmenovaný, třeba adipocit, je, jak průměrně dlouho žijou. Toto jsou dny. A tady je, kolik těch buněk je v těle. Takže tady můžete vidět, a je to 10 na 12 buněk. A tady můžete vidět, kolik je adipocitů, 0,03 x 10 na 12. A můžete vidět, že adipocity žijí dlouho. Průměrná doba života adipocitu bílé tukové buňky je 10 let, než je vyměněna diferenciací. Já nevím, jestli někdo z vás byl na liposukci, na tu se dává záruka, pokud je to firmě 10 let, což je přesně ta doba, než oni se z mezenchymálních kmenových buněk zase můžou dodělat. Je to zase zjednodušující a my se o tukové tkání budeme za chvilku bavit. Takže tady vlastně máte tuhle ten obrázek vlastně je takovej jako zlatý grál funkční histologie, protože teďka už víme, jak to v našem těle v podstatě funguje, nejenom jako anekdoticky, ale fakticky, že máme kvantitativní uchopení. Tak, tady jenom zase pro vás, kdybyste chtěli si k tomu něco nastudovávat, jsou konkrétní orgány, jak co rychle roste a jak to je s kožními buňkami a jak dlouho se třeba vymění buňky v játrech, že to je za 300 až 500 dnů, což je zajímavá skutečnost. To znamená, ale vám se to může spojit s tím, když se dělá transplantace štěpu jater, tak trvá v podstatě celý rok, než se ten orgán vlastně zdvojnásobí a že se s tím počítá i při té transplantační kůře a tak dál a tak dál. Takže vlastně spousta těch informací, které jsou na tomhletom obrázku, dává smysl a my se k některým těm věcem ještě budeme vracet. To jsem spíš dal pro vás jako na samostudium. A teďka, jak pro Boha můžeme vidět, jak buňky dlouho žijou v těle? Jak můžeme změřit jejich délku života? To máme někde nějakou kamerku, která neustále sleduje 10 let, jak ty buňky se měnějí, nemáme. A spoustu věcí jsme vůbec netušili, jenom odhadovali úplně nepřímo podle počtu buněčných děl. Nikdo se neviděl, jak ta dynamika v mozku buněk. Ale měli jsme to štěstí v neštěstí. Že tady v 50. letech zuřila studená válka mezi mocnostma a ty se předháněly v tom, jak hodně atomových nebo nukleárních nebo termonukleárních bomb použijou. A jako vedlejší produkt tohodle bouchání bylo uvolňování jiných variant uhlíku, než je C12. A vy víte i z Jary Cimrmana, že se měří, že můžeme změřit stáří biologických objektů tím, že změříte poměr C12, C13, C14, hlavně C12 a C14, protože to C14 se objevuje v biosféře jenom tak, že průběžně vzniká pomocí kosmického záření v atmosféře a zabuduje se do těch živáčků a tím, že ten uhlík má rozpad C14 zhruba 6000 let, teda o něco míň, tak vlastně za 6000 let je tam polovička toho C14 a je možný takhle se dopočítávat stále zmenšující se poměr C12 a C14 a určitě to stáří.
Jo, čím je to starší, tak tím toho C14 je míň a míň a už se to dá nepřesně nic říkat. Každopádně, tady můžete vidět, jak se v atmosféře, v tom, co se dá zabudovat do živých těl, objevilo C14 a postupně to hezky klesalo, takže se s tím dá pracovat pro měření délky přežívání buněk v těle. Takže si představte ideální situace, že je jedinec, který se narodil v roce 1965, úplně na vrcholu tohodle. Já bych se tady ještě dal pořádně použít taky dobře. To znamená, když byl v mamince, tak vznikla ta matérie, z které byl vytvořen. To znamená buňky, proteiny, nukleové kyseliny a všechny makromolekuly. A teďka se narodil a potom je možné se postupně dívat na to, jak v kterých orgánech je toho původního uhlíku C14. Pokud tam je ho hodně, tak to znamená, že ta buňka je od začátku. Ne na proteinové úrovni, ale ta DNA tam je pořád ta sama. Sice se opravuje, ale dokáže si představit, že v našem těle mohou být molekuly, které žijí desítky let. Konkrétně celý život. Že takovéhle buňky v sobě máme. Některé i od předtím, než jsme se narodili. V případě třeba buněk, které souvisejí se vznikem vajíček. Nebo vajíčka nezrala. Takže teďka, když použijeme izotopový hmotnostní spektrometr, který dokáže změřit od sebe odlišit různé varianty uhlíku a přisoudit jim v jejich množství, tak v podstatě můžeme pro různé orgány podle toho, jaký je tam poměr C12 a C14 určit, jak tam jsou staré buňky. A když se to udělá, tak se skutečně objeví, jak to v těch orgánech je. Takže dneska víme, že třeba v hypokampu, což je hrozně důležitá, zajímavá, stará oblast mozku, která souvisí mimo jiné i se zapamatováním a emocemi, tak vlastně se každý den narodí 600 nových neuronů. To bychom bez toho vůbec nebyli schopni vidět. A tohle je to, jak se nám obmění jedna část mozku za rok a postupně za život se dá říct, že se nám hypokampus unikátně jako jedna část mozku vymění. Tady máme práce o oligodendrocytech a o srdečních buňkách a tak dále. A dneska se nám plní literatura tímhletím takzvaným bomb test histology, informacemi o tom, jak je to s jednotlivými tkáněmi. A je to hrozně zajímavá informace, která shodou okolností využívá něčeho úplně crazy. Něčeho, co jakoby nesouviselo s biologií. Každopádně jako vedlejší produkt je, že se hledali nejstarší obratlovci. Tady máme žraloka Grónského, nebo jak se jmenuje, nějak tak. A u něj se ukazuje podle nějakých jako opravdu přírůstkových čar délka života. Dokonce je spekulace, že by mohly být ty největší jedinci, že by mohli být nejstarší obratlovci vůbec, že by mohli překonat 969 let žijícího Metuzaléma a že by mohli být staří více než 1000 let. Takže jenom taková malá odbočka, jak nečekaná metodika může pomoci k nějakým takovýmhle výzkumům. Mimochodem asi vás nepřekvapí, že hlavní uživatelem tohodle studia věku jsou ti, kteří překupují drahá historická vína, protože v tom víně přesně je tahle ten otisk palce, pokud se něco vydává za 80 let staré víno, nebo jo, prostě tohleto se dá velice dobře poznat. Každopádně, teďka nečtete tohleto, ale chci vás upozornit na Bionumbers. Když si dáte tohleto do webového vyhledávače, najdete fascinující stránku, webovou stránku teda, kde je spousta zajímavých informací. A tady v tyhle tom je napsáno, že během našeho života dojde k 10 na 16 buněčných dělení. Tamto, co jsme si říkali, je počet buněk. A tohle to je zajímavé číslo, kolikrát se buňka musí rozdělit, kolikrát musí proběhnout regulovaný buněčný cyklus, abychom vypadali tak, jak vypadáme a vypadali takhle pořád stejně mladí a stejně krásní. Jo? Takže tohle to je zajímavé číslo, který má spoustu zajímavých souvislostí. A jedna ta souvislost je třeba ta, že já vám to rychle přeložím, kolik mutací si myslíte, ke kolika mutacím dojde při každé S fázi, při každé replikaci buňky, anebo si myslíte, že k mutacím nedochází. Máme 9 miliard písmenek.
nic není úplně stoprocentně přesný. Ani naše replikační mašinerie. Naštěstí je hodně přesná. A dneska se dělá to, že se přečtou všechny písmenka tatínka, maminky a pak se přečtou všechny písmenka potomků. A zjistí se, kolik mutací se odehrává za jednu generaci. Za ty buněčné dělení, které jsou potřeba ke vzniku spermie a vzniku vajíčka. To jsou ty okamžiky, kdy může dojít k chybám, protože probíhá replikace. A ten údaj je, že mezi generacema to je 10 až 100 mutací. A usuzuje se, tak si pamatujte zjednodušeně, že co replikace, to je jedna mutace. Jo? Ale teďka si představte 10 na 16 replikací, 10 na 16 mutací. Máme 3 miliardy písmenek a teďka si můžete uvědomit, že v našem těle jenom se vyzkouší všechny mutace, všech nukleotidů, který máme a může vlastně naše tělo fungovat jako taková genetická výzkumná laboratoř pro studium toho, jestli ty mutace mají nějaký fenotyp, nějaké omezení. Asi vám nebudu zastírat, že to má velice blízko k nádorové biologii, které souvisejí s mutacemi. A tady v podstatě, když si to pronásobíme, prodělíme s počtem lidí, které máme v populaci, tak vlastně spojeno s reprodukcí, tak vlastně v každé generaci vzniknou desítky až stovky lidí, kteří mají stejnou mutaci. Jo, v tom genomu, jo, prostě statistika tadyhle na tomhle tom se dá taky docela hezky promrskat matematicky. Každopádně zajímavý záležitosti s tím spojený a teďka s tím souvisí jedna divná věc, která byla dlouho záhadou pro vlastně nádorovou biologii. A to je, že u člověka s délkou dožití, kterou dneska máme, tak je téměř 100% šance, že v těle se vyskytne nějaká onkogenní událost. To znamená, že se domutuje několik genů tak, že se vytvoří nová situace, sobecká buňka, která se vymkne kontrole a že to je víceméně se 100% šancí, přestože třeba ten člověk nemá takzvanou rakovinu, ale v jeho těle, když pečlivě zhistologizujeme staré tělo, tak se v podstatě něco takového skoro vždycky objeví. Nechci říct, že to je úplně 100%, ale blížíme se téhleté. A teďka jsem říkal, že to souvisí s množstvím buněk, s množstvím buněčných dělení. Když to je u člověka skoro 100 a reálně nějakých 20, tak jak to, že velryba nebo slon nedostanou rakovinu ještě předtím, než se narodí? Jo? Když si to člověk propočítá statisticky, jaká je šance na tu ruskou ruletu, aby se to všechno sešlo, nebo na nějakou ten herní automat, kde má člověk těch 6 třešniček nebo křížků v podstatě, který potřebuje pro tu onkogenní transformaci mutovaných genů, který jsou potřeba pro vznik rakoviny, tak vlastně to nefunguje statisticky. Něco divného. Je to dlouho známý tenhle ten Petův paradox a tady máme úžasnou odpověď, kterou jsme dostali nedávno. Tady máme člověka, tady máme hmláhu, tady máme ty triliony buněk, tady máme mortalitu na nádorové onemocnění v různých místech světa, tady máme slona, tady vidíme, že slon je 100x těžší, že má i vlastně 100x víc buněk a že má mortalitu jenom 5%. Divná věc. A tady máme odpověď a spočívá ta odpověď v tom, že vlastně velikost těla je regulována a evolučně doregulována, aby se mohla zvětšit konkrétní bílkovinou, která se jmenuje P53. Je to jedna z nejslavnějších bílkovin, kterou máme v těle, která kontroluje integritu DNA a odsuzuje buňky k programované buněčné smrti, pokud zaregistrují nějakou anomálii, nějaký problém s genetickou informací, nějaké poškození DNA. A můžeme vidět, že my máme 2 kopie a slon jich má 40. Ty nechci říct, že má 40x lepší kontrolu integrity DNA, ty násobky tady nefungují, ale má různé specializované kontrolory a že má buňky super přecitlivělý k tomu, aby umírali, když se jim stane téměř cokoliv špatně. To znamená, i tahle ten typ buněčné smrti ve slonově je mnohem dynamičtější než člověku. Takže věc, kterou vůbec nikdo netušil, byly na to různé hypotézy, které vypadaly, že to jako opravdu
vysvětlili nějaké energetické hypotézy a tak dál. Nakonec se ukazuje, že tohle je to podstatné. A tady můžete vidět adepta pro genovou modifikaci lidského genomu. Nebylo by to úžasný mít 40P53 poslonovi, poslonit se trošku, inspirovat se slonem a nemuset řešit tolik rakovinných událostí během života. A věřte mně, že se o tom skutečně uvažuje a že to je jeden z takových jako prediktivních genů pro budoucí genovou terapii člověka. My se ještě některým dalším dostaneme. A tady jenom vidíte příklad lidské patologie Li-Fraumeniho syndromu, kdy co se stane, a tyhle ty červené případy jsou neuvěřitelně nabohacený nádorový situace v rodině. Hrozně pravděpodobná nádorová incidence, a to je v situaci, kdy a mnoho v dětech a třeba u rakoviny prsu v obou prsech, jo, že ta statistika je enormně zesílená a asi vás nepřekvapí, s čím to souvisí. S mutací v P53. To znamená jenom jedna aktivní alela P53 a ta druhá to nestačí. Jo, ta aktivní to nestačí a ta druhá schází. To znamená, je tady 90% šance na úmrtí na rakovinu. Takže jenom si uvědomit tyhle ty souvislosti, které souvisejí s naší dlouhoživotností a s naší velikostí. A tady už máme další příklad, který je o velikosti, ale o velikosti celého těla. A věřte mně, že tyhle ty dvě děvčata jsou jednovaječná dvojčata. Na váhu jsou úplně jako poloviční. Je to unikátní případ toho, že jednovaječní dvojčata vznikaly jako opravdu rozdělením buněk těch prvních a přitom jedna zdědila mutaci v proteinu, který se jmenuje pericentrín. Tadyhle je lokalizace v rámci dělícího vřeténka a je to místo, kam se upíná dělící vřeténko. A lidi, kteří mají mutace v pericentrínu, tak zažívají obrovské množství takzvaných mitotických katastrof. Že buňka nedokáže rozdělit chromozomy a to vyhodnotí jako úplně fatální záležitost a přepne na programovanou buněčnou smrt. To znamená, už jsme si řekli, že buňky se nedokážou jen tak zbůhdarma zvětšit. Je to v podstatě tak, že ta malá holčička, která vlastně funguje víceméně normálně, má tělo složené z poloviny buněk, než má její sestra a z poloviny buněk větší tělo neuděláte. To znamená, tohleto je jeden z mechanismů takzvaného primordiálního, já nevím, jak se to jmenuje v češtině, primordial dwarfism, v podstatě izometrické zmenšení těla. A je teorie, že vlastně, možná jste slyšeli o takzvaných hobitech, homo florensis, miniaturní variantě lidí, že vlastně tohle by mohlo být jako jeden z důvodů, jak rychle skokově může vzniknout populace nějakých jako miniaturizovaných jedinců, protože to známo od jiných situací, kdy došlo k miniaturizaci člověka. A tady máme Guinnessovu knihu rekordů a abychom to měli trošku složitější, u některých z těchto lidí se ví, co je zodpovědný za jiný počet buněk jejich těla v podstatě. A tady u tohohle největšího člověka, oba dva, to je zajímavý, oba dva jsou Mongolové z blízké oblasti. Jako zajímavá okolnost. Každopádně tenhle ten Bao Xishun má mutaci v aryl hydrokarbon receptoru v proteinu, který interaguje s tímhle s tím receptorem, prostě terminus, je to jedno, jak se jmenuje. Ale důležité je, že tehle ten protein je taková specifická brzda, která brání rakovině v hypofyzálně hypotalamickém systému. To znamená, tehle ten člověk má enormní nadbytek růstového hormonu somatotropínu, ale je to způsoben úplně irrelevantní mutací. Není to mutace v růstovém hormonu, ale v něčem, co způsobuje, že hlavně je velká buněčná masa, která produkuje tehle ten růstový hormon. Takže vidíte tady tu mutaci. Každopádně je docela známo u téhleté nejmenší ženy na světě, že to je kombinace mutací vlastně v růstovém hormonu. A kromě toho v tomhletom proteinu receptor 3 pro fibroblastový růstový faktor. Já vás nechci trápit těma jménama, jenom abyste věděli, že víme, co za to zodpovídá. A je to v podstatě kombinace achondroplázie a
nedostatku růstového hormonu, který vede k tomu, že vznikne takhle miniaturizovaný fenotyp, který je ale složen z malého množství buněk. A všechno, a vidíte, jak vlastně naše fyziologie, vývojová biologie, funkcionalita je robustní. Jo, tahle ta malá dáma je bollywoodská herečka. Je to indická celebrita. Jo? A je to homo sapiens, sapiens se všema funkcionalitama, který to lidské tělo plní, a je neuvěřitelná ta robustnost, jak se to může zmenšit, a přitom to pořád je vlastně plnohodnotně fungující. A to, o čem tady mluvím, tak je v podstatě onemocnění, který má prostou příčinu, že nefungují růstové chrupavky v dlouhých kostech a dojde k zmenšení těla. A dneska už vidíte, že se to dá operovat a dají se ty kosti prodlužovat a dá se, jako medicína je úžasná, mnohem lepší asi by byla genová terapie, že by se ten gen opravil, ale to je zase na delší povídání. A tady jenom příklad toho, že nejsme sami v tomhle tom, že jsou achondroplastický plemena zvířat, kdy regulace délky končetiny, což je vlastně histologická regulační soustava, nefunguje. Tady máme prostě, člověk by neřekl, že jezevčík je vlastně psí achondroplazik. Ale je to tak a máme je rádi a mají krátké nožičky a dokážou vlíct do těch nor a vyhánět lišky a tak dál a tak dál. Ale je to samozřejmě propsaný do, může to být u kohokoliv, kdo využívá ten receptorově ligandový systém. Jenomže tady to není ta stejná molekula, ale je to fibroblastový růstový faktor 4, shodou okolností u těch zvířat, u psů. A další zajímavá histologicko-anatomická fenomén je možnost mít extrémně tlusté kosti. Na ten mechanismus se přišlo, že se objevila v Americe jedna rodina, která náhodou se dostala do nemocnice s nějakou něčím a udělali jim rentgen a zjistili, že mají dvojnásobně tlusté kosti, nikdy neměli nic zlomeného. A pak někdo se analyzoval geneticky a přišel na to, že tady jsou hrozně zajímavé příběhy regulace množství kostní hmoty, kde je asi 70 různých proteinů, ale každopádně já tady chci říct jeden příklad, který by pro vás mohl být zajímavý pro pochopení fenoménu toho, jak rostou kosti a jak se obměňujou. A věřte mě, že tohle je mozkovna. Jo? Že tohle je mozkovna člověka, který dokáže růst kost, ale nedokáže odbourávat. To znamená, to, jak vypadají kosti, je daný na mezihře mezi osteoblastama, osteocytama a osteoklastama, který tu kost odbourávají. A dynamika kostní hmoty je docela velká. A v podstatě, já nevím, jestli tohleto se začne nějak probouzet do aktivity. Ne, nezačne. Tady mělo být vidět, jak osteoklasty dělají tunel kostí a potom ta kost je zaplňovaná koncentricky haverzovským systémem osteoblastů a osteocytů. Každopádně tady vidíme zub, který je v kosti, toto je kost, a tady vidíte osteoklasty, který vyžírají kost před tím zubem, aby vůbec mohl vyrůst. Jo, mimochodem, proč nám, jak nám roste lebka, roste nám tak, že zevnitř se ukusují osteoklasty a na povrchu ta kost přirůstá a jinak by nám nemohla se zvětšit mozkovna pro naše velké mozky, které jsou větší než mozky dětský. Takže to jsou všechno souvislosti, které tady máme. A v podstatě tyhle ty abnormality vlastně velikosti kostní hmoty jsou dané tím, že hlavně, že mají jinou funkčnost, je osteoklasty. To znamená přibývá kosti. A tady můžete vidět jednoho slavného pacienta s touhletou chorobou, Egila. Tady je jeho lebka, byl slavný válečník z islandských sák, který byl slavný, že nemusel nosit helmu a tak dál. Prostě nechci říct, že to je úplná výhoda. Byl to básník mimochodem. A co? Měl malý mozek. Proč? Protože se mu nemohl zvětšovat, protože mu nefungovaly osteoklasty, jenom mu přirůstal. Měl podobně velký mozek jako Anatole France, to znamená slavný spisovatel. Takže něco přes kilo a byl to v podstatě jeden z významných i myslitelů a nebyl to žádný hlupák. Jo, jenom teďka dávám trošku, relativizuju možná i některé věci, že
někde na velikosti záleží a ono nutně to tak nemusí být. Každopádně regulace aktivity osteoklastů a osteocytů, která musí být nějakým způsobem vybalancovaná. A jak byste to léčili, tohleto? Transplantací kostní dřeně. Protože osteoklasty vznikají z monocytů a ty vznikají z hematopoetické kmenové buňky. Crazy věc. Léčíme kostní poruchu pomocí transplantace kostní dřeně a buňka, která vzniká z takovéhle maminky buněčné, tak v podstatě se podílí na takovýhle zajímavý věci. I v Čechách se v Motole transplantují 2-3 děti a vylečí se jich tahle ta patologie. Tak, tady je k tomu obrázek. A teďka tuková tkáň, to vás bude možná zajímat. Tak tady jsou různý skeny toho, jak malý člověk se může skrývat vlastně pod těma všema izolačníma vrstvama. Tuková tkáň může tvořit v některých případech až 90% hmoty těla. A teďka, jak je to možný? Je to tak, že tomu člověku chutná, jako přeci normální mít regulaci množství tukové tkáně. Ano, je a existuje spousta různých molekul, které se na tom podílejí. A abnormální rozložení tukové tkáně od jejich jako extrémní přemíry a hlavně různých úbytků se nazývají lipodystrofie. A tady jsou různé geny a tady můžeme mít ten nejdramatičtější fenotyp, který je spojen s mutací v genu PPARG, kdy může dojít k tomu, že v dotyčném jedinci úplně chybí tuková tkáň. Protože všechny buňky, když se mají diferencovat, tak potřebují nějaký program, jak se spouští genová exprese. A pokud ten master gene, ten hlavní gen, který je za to zodpovědný, neexistuje, tak se nemusí vytvořit konkrétní buněčný typ. A jeden z buněčných typů, bez kterého se dá žít, tak je bílá tuková tkáň. Tady je těch příkladů těch lidí, kteří to... Já se bojím říct pacientů, protože tahleta dáma má svoje TED Talks. Já vám doporučuji si pustit její video o tom. Dělá motivační já nevím, kaučku a tak dál. A využívá i svoji životní zkušenosti. Co byste si mysleli, že má za problém? Jako otázka, jestli to nazvat problémem. Prostě nemá ukládací schopnost triacylglyceridů v těle, to znamená, musí si furt zobat a musí furt jako jíst malý dávky, ta glukóza a glykogen v játrech jí nepomůže úplně, to znamená, tady vidíte význam ukládání triacylglyceridů pro pohotovostní fungování těla. Má problémy trochu s motorikou, s kloubama, protože nemá na ploskách nohou takový ty tukový polštářky a kromě toho se musí furt oblíkat, protože má problém s termoregulací, nemá v podstatě ten pomyslný tělní polystyrének, který izoluje. A to je vlastně pro nás i zajímavá informace, k čemu ta tuková tkáň v podstatě je potřeba. Když chybí, tak se něco takového stane. Takže máme tady geny. Když ten gen není, tak není tuková tkáň a je tam nula. A to je kalibrace toho systému. Ale většina z nás, teda skoro všichni a všichni, jak vás tady vidím, tak mají něco mezi. Prostě mají nějaké množství nějak velkých tukových buněk. A tady jsou různé jako obezitní stavy, kdy absence tukový tkání a dvě různé tloušťky, kdy jedna je vevnitř a druhá je na povrchu. Ideálně být tlustej, mít ty pneumatiky. Jo, blbý je být tlustej a nemít, nenahmatat si v podstatě ty tukové zásobičky, protože to je indikace akumulace takzvaného viscerálního tuku, který má mnohem větší propsání do metabolického syndromu, diabetu, mellitu druhého typu a tak dále. To je jenom na okraji. Co se týká tukových buněk, tak tam jsou dva různý fenomény, které se podílejí na tom, jak je hodně tukový tkáně. Jedno takzvaná hyperplázie, kdy vznikají nové adipocity a je v těle hodně adipocitů. To je to, co vám možná říkají doma a možná i ve škole, že záleží na tom, jak hodně papáte, když jste děti, kolik se vám udělá adipocitů. A hodně adipocitů, každý z nich může udělat tohleto. To znamená, je to dispozice pro to skokově slousnout a mít problém
problém se zhubnutím. Takže je tam takzvaná hyperplázie, hypertrofie a je tam vlastně regulace daná tím, co zažijeme v mládí, když se vytvářejí ty naše paměťové stopy počtu buněk. Tohle vzniká i třeba ve svalové tkáni. To znamená, kolik svalových vláken máš, tolik jsi si jich udělal ve svém mládí. Každopádně, jsou tam i ty regulace tkáňové. Tady máme normální myšku a tady máme myš, která je dvakrát tak velká, možná třikrát tak velká a mají v podstatě minimální genetickou změnu a ta genetická změna je v leptínu nebo leptínovém receptoru. V molekulách, které informují o tom, jak je hodně tukové tkáně v kterém těle. Takže ta myš má funkční gen a tahleta má nefunkční ligand nebo receptor. A tady můžeme vidět, co reguluje chuť k jídlu. Všechno to je o chuti k jídlu. A tady můžeme vidět, že tady máme nějaké mozkové centrum, je to nějaké hypotalamické jádro, kde se váží dvě věci. Jedna je pro chuť k jídlu a druhá je proti chuti k jídlu. A to, co omezuje chuť k jídlu, tak je leptín. A to, co teďka to se zjednodušujeme, těch molekul je mnohem víc. To, co probouzí chuť k jídlu, je molekula uvolňovaná prázdným žaludkem. Grelín. Takže grelín se uvolňuje a chuť k jídlu stoupá. Když máme prázdný žaludek, já jsem ještě neobědval, tak já cítím už úplně jako autenticky, co se ve mně děje. A vidíte, že tady se zvyšuje hmotnost a chuť k jídlu, když je pozitivní zvýšení množství grelínu v těle i třeba mutací, tak člověk má apetit a může víc jíst. Tady vidíte leptin, že je úplně proti tomu a leptin je produkován tukovou tkání. A čím větší objem tukové tkáně, tím víc leptinu. Čím víc leptinu, tím větší omezovač chuti k jídlu a příjmu potravy. A mezihra těch dvou molekul vlastně zodpovídá, jak máme vnitřní stimulaci k tomu, abychom jedli a tím pádem nabírali nebo ztráceli potravu. Takže tady to je ještě trošku jednou, ale k tomuhle je to ještě mnohem složitější. Chci vám ukázat to, že nezáleží úplně na vás, jaký jste, ale že zajímavým způsobem záleží na vašich rodičích. Jak se chovali předtím, než jste se narodili. Že může být nějaká transgenerační regulace propsaná do vašich životů. A jedna z nich se týká právě tukové tkáně, ale nejenom tukové tkáně, ale řady fyziologických dějů, které vznikají tehdy, pokud matka enormně hladoví před narozením toho dítěte. Vypadá to, že v naší evoluční historii se vytvořily dva módy fungování fyziologie. Šetřím a užívám si. A pokud je matka hladová, tak za normálních podmínek je to tak, spojeno s naší evoluční historií, že prostě doba ledová, nedostatek potravy, bouchl slasopka, já nevím, prostě, ale vypadá to jako adaptační znak. A hladovějící matka znamená, že se narodí jedinec, který bude enormně šetřit energii. A my máme v nedávné historii několik případů, kdy byl enormní hlad a narodili se stovky dětí, které zažily vlastně nějakou takovou situaci. Jedna z nich byla hladová zima, v těch letech, v tom posledním roce válcky v Holandsku, ale jsou i jiný takovýhle případy hladovostí. A v Evropě následovalo to, že se realizoval Marshallův plán a narodili se děti, nechci jít úplně do blahobytu, ale ne do korespondující hladové situace. Kdyby byl hlad, tak zrovna ty děti budou mít maximální výhodu, protože jsou učený na přežití. To znamená, teďka jenom chci říct, že tady existuje takzvaná epigenetika, to znamená to, že se genetická informace může přeladit do nějakého podprogramu, který za určitých situací může být realizovaný jako něco, co je vhodný pro přežití. Takže jenom pozor na to a je to i o tukový tkání. A my máme na to myší model. Zase mě věřte, že tyhle dvě myšky jsou geneticky identický. Nejsou to jednovaječná dvojčata, protože měli jinou maminku. Ale jsou to identické myší kmeny, které jsou přes kopírák. A jediný rozdíl mezi těma dvěma myškama je, co jedla maminka. Jestli
případě tyhle cty, který vypadá ta myška normálně, jedla dost donoru metylu, aby se metyloval protein, který způsobuje obezitu. Já teďka to trošku je možná nesrozumitelný, ale věřte mě, že jako kvalitní strava u téhleté maminky způsobily ta myška je normální. A absence důležitých složek potravy u té matky tak vedla k tomu, že se rozhodila regulace a narodilo se takovýhle obtlouslý béžový myše. A teďka, jestli by něco měly být poselství pro vás, pro Boha, neřešte lifestyleový časopisy, neřešte Facebooky různých modelek, který stloustly jenom o plodovou vodu a hmotnost dítěte, ale mohli zadělat svým dětem na hrozný problémy potom v jejich životě. Prostě přirozenost a regulační mechanismy spojené s tím, co si vyvíjející miminko říká od maminky, aby trošku si popřála, tak je normální a nenormální je všechno to ostatní. Tak a svaly vás taky baví, že jo, určitě to je dneska taková výkladní skříň. Někdo to, mám pocit, trošku přehání, ale budiš. Vidíme různý typy svalů. Tady máme, možná se divíte, proč tam jsou ten cévní systém. Velká část cévní stěny jsou svaly, hladká svalovina. Jo, tohle to je děloha. Každopádně součet všech svalů našeho těla je okolo 50%. To možná překvapí, že když se sečtou všechny svalovitosti v našem těle, že to je takhle hodně, ale evidentně ne všichni to máme takhle. A někdo snadněji posilováním získává svalovou hmotu, zase to souvisí s některými hormony, ale každopádně je tam hrozně zajímavé souvislosti regulační. Já myslím, že určitě jste slyšeli o tom, že naše svaly nejsou, když se podíváme na průřez a nejednotlivá svalová vlákna, které tvoří sval, úplná nuda a úplná monokultura. Naopak, že jsou různé typy svalových vláken. Některé z nich jsou typu sprinter a nebo spěrač a některé vytrvalec. To znamená, to je spojeno s oxidativním metabolismem a v každém svalu je nějaká proporce různých typů svalových vláken, které jsou různě unavitelné, mají různé metabolizmy a které vlastně poměr těch různých typů pomalých a rychlých svalových vláken vlastně určují i to, jakou disciplínu na olympiádě vyhrajeme. Jo, tady máme příklad, jak vypadá takovej ten ultramaratonec, který si dá ten ultramaraton ještě po třetí potom, protože se nudí a má na to ty endorfíny. Každopádně vidíme, že tyhle ty lidi mají poměr ve svých svalech toho pomalého typu aerobního tohleto, ale skoro bych si tipnul, že když běžíte na tramvaj, tak vás nepředhoní. Jo? Oni prostě musí pomalu, ale jistě, ale vydrží těch 300 km běžet. A potom tady máme sprintera, který vyhraje 60 a vidíte, jak se to úplně převrátí. Jo? A pak tady je člověk, který má spinal injury, má poraněnou míchu a když se svaly jen tak nechají, tak vidíte, jak ty aerobní svaly vlastně atrofujou a převládnou ty ostatní svalové skupiny. To znamená, tam je regulace vlastně inervací vůči různým typům svalových vláken. A tady to, co bych tak jako tady zdůraznil, average coach potato. Terminus technicus pro všechny ty, kteří se radši dívají na tu olympiádu, než by si šli zaběžkovat. Jo? Takže já nebudu se dotýkat ničí. Každopádně a průměrný aktivní člověk to má hezky vyrovnaný. A teďka, o čem je tohleto? Moc to není o tréninku. Je to hrozně moc o tom, jaké geny máme a jak to máme od tatínka a od maminky. A tady máte příklad dvou, Usaina Bolta a Zátopka, a tady máte genotypizaci konkrétního genu pro aktinín, který vlastně podle toho, co to je za polymorfismus a variantu, dominantní, recesivní nebo různý, tak vlastně spolu nastavuje poměr rychlých a pomalých svalových vláken a nejde s tím pořádně nic moc udělat. Takže dneska existují firmičky, které vám řeknou, na co se vaše dítě hodí, někomu řeknou jenom na šachy a někomu řeknou, jako věnujte se nějakému sportu, protože máte správné poměry svalových vláken a jde to udělat z genetiky. Jo, jsou nějaký sportovní geny. A asi vás nepřekvapí,
že to může být i u dalších zvířátek a že v podstatě gepard to má přes kopírák, jako Usain Bolt. Mimochodem, tady, co se týká velikosti svalů, tady vidíte takzvanou Schwarzenegger Maus, geneticky modifikovanou myšku, která má teda bicepsy monstrózní, jeden gen mutován. A teďka se vracíme k tomu leptínu. Podobná regulace, negativní regulace, statín, která způsobuje, že někde svaly rostou víc, než by měly. A tady zase obrázky, které si můžete prostudovávat, které souvisejí s velikostí svalu, že to není tak jako jenom o tom myostatínu, o kterém se budeme bavit, že tam je ještě folistatín a že tam jsou steroidní hormony, že jo, to je další případ jako steroidních anabolik, ale každopádně tady máme testosteron, který je v tomto případě pozitivně fungující. Zase přeskočím, tady je hlavní role myostatínu, protože když je myostatín přítomný, tak tadyhle projdeme celou signalizační dráhu. Tady je myozín. O myozínu asi víte, že to je molekulární motor, který je zodpovědný za svalový vztah. Ale vlastně myozínu je tolik ve svalech, že když rozštěpíme myozín, tak ten sval se zmenší. A tady můžete vidět, že když je myostatín, tak se odbourává myozín, protože se ubiquitinuje a tak dál. Nebudu to komplikovat. A když myostatín není, tak myozíny přibývají anebo jsou na svým. A teďka ten myozín, kde se bere a jak to souvisí s tou regulací, asi vás nepřekvapí, že podobně jako u adipocitů myostatin produkuje sval. A je to informace v tomto případě ne pro mozek, ale pro samotný sval, kolik je svalové hmoty. A je to negativní regulátor. Takže když je hodně svalů, je hodně myostatinu a je to omezovač přirůstání svalu. Když je málo myostatínu, tak ty svaly rostou nějakou svou dynamikou, dokud nedorostou do nějaké velikosti, kde se vyrovná přirůstání a zmenšování svalu. Takže je to vlastně geniální regulace. A takovouhle regulaci, kterou jsme si ukázali u tukové tkáně a u svalové tkáně, si můžeme propsat a najít v různých dalších částech těla. Jsou to takzvané statíny, kde se měří koncentrace a buňky mají příslušné receptory. Třeba játra mají jaterní statíny a tak dál. Srdce má svoje omezovače růstu a tak dál. Tak a jenom tady ukazuju příklady mutantů, kteří jsou v tomto myostatinovém systému. Tady máme přírodní mutaci u belgického modrého, kdy vznikají sekundární přerůstající svaly. Tady máme zase bíčího vypeta, který vznikl přirozenou mutací a tady máte vlastně bratránky v podstatě. Jo? Vypeta možná znáte jako jedno z psích plemen. Tady máme Liama Hextru, popsaný lidský a tak dál a tak dál. To by možná někdo z nás chtěl přirozeně. A tyhle ty dva, to už je produkt člověka. Tady máme geneticky modifikované prase, k kterém se ví, že přirůstá dvakrát až třikrát rychleji svalová hmota a prostě zase Schwarzenegger pik. A tohleto je čínský produkt psí. Je to beagle geneticky modifikovaný na to, aby měl víc svalové hmoty. A teď bych chtěl říct ošklivou věc, že v Číně se jedí psy, ale možná, že to tak bylo myšlený. Jo, teďka bych si nemyslel, že to mělo jenom čistě výzkumný pozadí. A když už o tomhle tom mluvíme, tak tohle to jsou různý olympijské vítězky. Zajímavý, že jsem nenašel stejný obrázek u mužů, takže teďka nechci, abyste mě popotahovali za nějaký genderový nekorektnosti, ale evidentně tady je velký program sekvenace olympijských vítězů v různých kategoriích a v různých sportovních disciplínách. A tadyhle je v podstatě soubor genů, který jsou optimálně poskládaný dohromady u různých jedinců, který potom získají genetickou výhodu pro to, aby byli somatotypem a možná i psychotypem pro nějaký konkrétní typ sportu. Nevím, jestli to je vlastně jako dobře tohleto vědět, ale je to taková nedemokratizace toho vrcholového sportu, protože s tím se nedá úplně všechno trénováním nadělat. Jo, je příklad, máme teďka zimní olympijské hry, existuje Eero Mirantila,
finský běžec ze 70. let, který měl hematokrit až 60% a měl saturaci kyslíkem o 60% větší. A skoro nemusel trénovat, byl neoblíbený svýma kolegama a vyhrával prostě závody. A byl to první finský sportovec, který ho naskli z dopingu, nesměl nějakou dobu soutěžit, on se odvolal, pak se udělala první taková rodinná genetická analýza a zjistilo se, že má mutaci v EPO receptoru, v receptoru pro erytropoetín, že to je dominantně aktivní mutace a že vlastně výsledkem je takovýhle fenotyp, který vlastně dává tomu sportovci enormní, enormní výhodu. Jo, takže jenom abychom si uvědomili, že i tohle to souvisí, že to souvisí všechno se vším. A to, kde se to enormně studuje, je u koňů. To je prostě něco, kde se točí obrovský peníze. A u koňů známe velice dobře geny, které jsou zodpovědné za konkrétní homeostatické efekty. Dokonce se provádí genová modifikace na koních s cílem vytvořit superkoně. A kromě toho se u koní provádí klonování. Takže když se nám podaří udělat nějaký takovýho superkoníčka, tak rozdělíme zárodek do několika. Po případě uděláme klonování tím klasickým způsobem, že vezmeme jádro stělní buňky a vneseme ho do vajíčka a vytvoříme v podstatě kopii toho zvířete. A jedno sportovní odvětví, které se nazývá polo, už vyhrávají na mistrovství světa klonované skupinky koní, zatím ne geneticky modifikovaných, ale prý to je už jako blízká budoucnost. Nechci strašit a asi, když jsem mluvil o koních, tak si řada z vás dokáže představit, že by se to dalo třeba udělat nějak i u člověka. Jenom to bude trvat. Otázka, na který k olympijských hrách už přistoupí do toho testování i nějaký genetický testy. Ještě máme chviličku čas? Já vůbec nevím, já nemám záklopku. Ale teďka se dostaneme k tomu nejzajímavějšímu. Protože to, jak to všechno je na té buněčné úrovni, souvisí s tím, jak se kontroluje buněčný cyklus. To znamená, kolikrát se buňky rozdělí, v jaké konkrétní situaci, jak se jim to dovolí nebo zakáže. A tady je takový obrázek lezoucí buňky buněčným cyklem. Tady něco, co se nazývá kontrolní bod, checkpoint, skutečně jako se to používá. A pokud prokáže všechny pasy a všechny razítka tam jsou, tak se pustí ta buňka dál a může pokračovat do další fáze v fáze buněčného dělení. A pokud to nedá, pokud se zjistí, že má problém, tak programovaná buněčná smrt, apoptóza v řadě případů. A druhá možnost je parkoviště, odpočívadlo, G0 fáze, kde ta buňka může dlouhodobě fungovat celý život. Tohleto odpočívadlo nemusí být spojeno s problémem, ale může být spojeno s tím, že ta buňka je terminálně diferencovaná a dál už se nedělí. A že v podstatě spustí syntézu spousty brzd, které omezí buněčný cyklus, který ji zabrání, aby prošla do další fáze buněčního dělení. Třeba dojde do G2 fáze, v některých případech je dostatečně velká, má do cytoplazmy na tu svoji funkci, kterou potřebuje zastávat, anebo už skončí v G1 fázi. Každopádně, další zajímavá okolnost je, že tady mladíčci a mladěnky jsou na tom dobře a ty buňky, které u nich parkují dlouhodobě, tak jsou buňky, které v mnoha případech jsou schopné se zase vrátit do proliferace. My vyšší věkové kategorie se začínáme zaplňovat buňkami, které poznají, že mají problém, třeba i výrazný genetický problém, ale chyběly by v našem těle. Jo? Nám se snižuje ta buňko-obnovací aktivita. Takže je tam alternativní zastávka, spustí se všechny možné brzdy buněčného cyklu a stanou se z nich buňky senescentní, takzvané, které dělají tu tělní výplň, ale jedou na půl plynu, v podstatě nefungují tak dokonale, jak by měly. A těla se čím dál tím víc starších jedinců zaplňují těmito senescentními buňkami a souvisí to i s tím, jak dobře fungují ty tkáně. Jo? Takže asi si říkáte, to bylo skvělý umět tyhle ty buňky nahradit těma správnýma mladýma mladotělníma buňkama a věřte mě, že se o to lidi snažejí a že nedávno byl popsaný myší model, kde se dá vyeliminovat senescentní buněčná populace a co se stane s těma myškama, pookřejou a omládnou
a dělají přesně to, co bychom chtěli. Já doufám, že ten výzkum bude probíhat dostatečně rychle. Pro vás už to bude, ale jenom chci říct, že to je zajímavý fenomén, který by člověk jako na první dobrou jako nevymyslel nebo by ho nenapadl, že to stárnutí fyziologické funkcí organismu může souviset s takovýmhle buničným zaplevelováním. A teďka to vypadá, že možná budou způsoby, jak se takhle odplevelit. Každopádně, já tady nebudu zabíhat do detailu buničního cyklu, ale už jsme si řekli, že znáte ty fáze, tam nemusíme zabíhat do podrobností. Tohle to mě myšlený úplně vážně. Já jsem zmínil to, že potřebují prokázat ten pas a všechny ty razítka. To znamená kompetence všechny, kvalitativní, kvantitativní, že ta buňka může jít dál, že je dost velká, že je zkontrolovaná a tak dál. A tohle to má jenom evokovat, že to je nějaký semafor, na který musí skoro všude být zelená, aby mohla ta buňka pokračovat dál. Co to je, tyhle ty pomyslný měřáky? To je v podstatě systém signalizačních drah v buňce, který fungují jako smysly buňky o informacích přicházejících z vnějšího prostředí, ale i smysly o intrasolární situaci, která souvisí s energetickým metabolismem, kolik je ATP, jak je hodně organel, jak funguje cytoskelet, jestli se ta buňka váže na bezibuničnou hmotu, to znamená je doma a není někde v emigraci, kde by se neměla dělit a tak dál a tak dál. Takže toto všechno se dává dohromady a nakonec se to přeloží do změn genové exprese proteinů, které jsou nutné pro to, aby se buňka rozdělila, aby se posunula zase o krok dál. A tohle to evokuje složitost a tohle to evokuje ještě větší složitost. Každá ta tečka červená, existují takové interaktivní mapy, že si ji rozkliknete a objeví se vám příběh o této molekule, jak reguluje buněčný cyklus. Je jich asi tohoto chvíli asi 780. A asi vás nepřekvapí, že výzkum těch molekul je velice atraktivní a financovaný dobře, protože souvisí s rakovinou. Jsou to molekuly, které, když se aktivují, tak můžou posunout ten buněčný cyklus dál v některých případech a v některých naopak, když se zainhibují u jiného typu molekul, tak to můžou udělat taky. Zní to trošku jako nesmyslně, ale řekneme si, jak to je. Přesně, a tady vlastně můžeme vidět jednu věc, která se kontroluje, konkrétně v mitóze. Vidíte tady ten zatoulený chromozom? Víte, jak se krásně sestavuje ekvatoriální poloha. Máme tady jednu zatoulanou chromozomální ovečku. Furt se čeká na anafázi, než jsou všechny zapojený do správné pozice, protože kdyby se to nestalo, tak by vznikla buňka, která má jiné počty chromozomů. Došlo by k aneuploidy. A dneska se přesně molekulárně ví, jak probíhá ta kontrola. To je kontrolní bod, to je zpětnovazebný mechanismus, kde se uplatňuje signalizace, která vede ke štěpení molekul, které drží chromatiny u sebe. Takový molekulární provázek, který je potřeba přestříhnout. A to, co jsem se snažil tak trošku naznačit, je, že můžeme ty molekuly, které se v tom uplatňují, pojmenovat jako brzdový a plynový pedál. Toto je teda auto s automatickou převodovkou asi. A asi vás nepřekvapí, že proto, aby byla správná koordinace buněčného dělení, která bere v potaz nejrůznější okolnosti, že je dobrý šlápnout na plyn i umět zabrzdit. Že ani autem se nedá jezdit, když jeden z těch pedálů schází. A tady je vlastně ta normální funkce, kdy fungují i takzvané protoonkogeny a tumorsupresory, to znamená ty brzdy a ty plyny. A tady můžete vidět, že mutace vedoucí k nádorům může vzniknout, když příliš šlápneme na plyn a nebo když ztratíme ten brzdný systém. Jo, obojí je problém. To znamená, teďka vysme, že existují ty brzdné proteiny, zpomalovače buněčného cyklu a ty urychlovače buněčného cyklu. A obojí je potřeba. Asi vás nepřekvapí, že ty urychlovače se uplatňují třeba tehdy, kdy je nedostatek buněk a ty se musí přidat. Že ty plynové pedály se zapnou v okamžiku, kdy je buňka poškozená třeba. Jo? A tím se vlastně zastaví buněčné dělení. A teďka existují úžasné nástroje buněčné biologie, jak vidět, jak buňky procházejí buněčným cyklem.
Normálně na buňce třeba v Petriho misce, která roste, vidíme mitózu, ale v interfázi, to znamená G1S, G2 fázi, vůbec nepoznáme, jak ta buňka je. Takže vězte, že v různých fázích buněčného cyklu se syntetizují různé bílkoviny a my můžeme k ním připojit fluorescenční proteiny. Různě barevné v různých fázích buněčného cyklu a potom můžeme vidět tuhletu kouzelnou situaci, že nám buňky takhle blikají a my přesně víme, jestli to je G1 nebo G2 fáze. Takže jenom jsem vám tady chtěl trošku ukázat, jak se dělá věda. A když už to jde takhle v tkáňové kultuře, tak si říkáte, to by bylo skvělý, kdybychom to mohli vidět uvnitř tkání. To bychom se mohli ptát na ty otázky s těmi regulátory tkáňové integrity a histologické uspořádání. Vězte, že existuje myš, která takhle bliká, my se můžeme podívat přímo do tkání a vidět, jak se mění buněčný cyklus, přidat tam nějakou látku a vidět, jestli dochází k proliferaci, jestli se zastaví v G1, v G2 fázi a jak je to regulováno. Jo, takže tohle je to, kdyby někoho krása nesmírná. V tom Science plánuje praktikum, kde by se pracovalo s těma myškama a natáčeli takovýhle videa. A pro kontrolu velikosti buněk původně byly vyvinuty jednodušší modely, než je ta naše komplexní eukaryotická buňka. Oblíbený nástroje buněčné biologie jsou kvasinky různých typů. Ta naše pivní kvasinka je nudná, ta je prostě soudeček a nemá žádný pořádný morfologický, je mnohem lepší kvasinka schizosachromice z Pombe, která je tím milovaným nástrojem pro studium regulace buněčného cyklu. A tady vidíte, jak vypadá normální kvasinka, tady vidíte pidí kvasinku a tady vidíte velkou kvasinku. A tady je ukázané to, že musí organismus umět kontrolovat velikost buňky nejenom tak, že měří čas, on by to mohl regulovat tak, že jenom měří čas a nechá buňkám 2 dny a oni se rozdělej a hraje se na to, že jsou stejně velký. Musí se hrát na to, že je někdy třeba málo živin, to znamená, buňka musí další dobu dorůst. Takže ty obrázky jenom ukazují, že kdyby to šlo ty časové intervaly takhle za sebou, že se buňka bude zmenšovat a že správný je si počkat na správnou velikost a oddálit nějakou tu fázi buněčného cyklu. A teďka si budeme povídat o tom, jak se to děje opravdu na molekulární úrovni. A tady v podstatě je to o tom, že je potřeba, aby byly zapnutý správný ty molekuly. Nebudu zabíhat do podrobností signalizačních drah, ale jsou to vždycky pro fungování těla dvě věci. Jednou je proliferace, buněčné dělení, a druhý je apoptóza, buněčná smrt. Když buňky moc rychle umírají, tak dochází třeba ke kachexii a k ubývání tělní hmoty. Prostě vždycky to musí být regulace umírání a přibývání buněk. A v ty síti taková, v těch spousta teček propojených, velice podstatnou roli hrály faktory, které souvisejí s programovanou buněčnou smrtí. A teďka k tomu buněčnému cyklu. Nejlepší přirovnání, který znám, je automatická pračka. To znamená, tam je taky nějaký prací cyklus. Tam se ta pračka nakonec nerozdělí ve dvě a je to vypraný prádlo, ale v tom cyklu jsou logicky posobně jdoucí věci a dřív se dokonce točilo kolečkem, že jo, a to kolečko pak se vracelo zpátky a sráželo takovou tyčinkou různý prostě vevnitř táhýlka, který spouštěli na pouštění, ohřívání, máchání a tak dále. Dneska to je elektronický, tím hůř, jo, protože se to může snadněji pokazit, ale každopádně je tam nějaký mechanismus, který se točí a který to celý ovládá. Tady si to můžeme trošku přiblížit, je něco takového taky, že tam je nějaká molekulární struktura, která dokáže spustit nějakou fázi, která probíhá potom automaticky. Takže, že se bude pomyslně máchat, ohřejvat a že tam budou ty kontrolní body v tom uvnitř těch fází. Pračky dneska taky dokážou změřit objem vody, jestli už je dost teplo, jestli tam vůbec máme prádlo, že jo, jinak se nezapnou. Takže teďka to nechci bagatelizovat, ale je použít nějaké přirovnání k tomu, co znáte. Doufám, že to znáte. Tak a další přirovnání
z těch průběhů těch jednotlivých fází je přirovnání k domino efektu. To znamená, stačí cvrknout do jedny kostičky a ty postupně spouštějí další děje, až skončí S fáze třeba. Nebo skončí mitóza. Že tam má ten proces má autonomii a vlastně tam nemá smysl něco moc regulovat. Protože polovičatá mitóza nebo polovičatá S fáze vlastně nedává smysl. Jo, má smysl zastavit mitózu v situaci, kdy je poškozená DNA, aby takováhle buňka nepřispívala do nějaký patologie celého organismu. Ale jinak, jako dokážete si představit, že to můžou být autonomní události a že tam ale musí být nějaký mechanismus, který dokáže cvrknout do ty kostičky. A teďka hrůza hrůzoucí. Může se stát, že zmutuje nějaká molekula, která spouští tu další a celý se to zastaví. A to souvisí zase s různýma typama patologií. Takže doporučuji dívat se na mistrovství světa v domino, kdy je někde, jsem viděl na videu, jak jeden tým přilepil jednu tu kostičku někdy v noci. Hrozná kauza, mezinárodní. Každopádně to, co ten mechanismus ovládání buněčného cyklu, je tahle ta dvojice molekul cyklínu kinázy, cyklin dependentní kinázy. Kináza je enzym, který fosforluje z ATP, poslední fosfát navazuje do proteinové struktury a tohle je molekula cyklínu. Takže cyklín a na přítomnosti cyklínu závislá kináza. A co je na té kináze závislé? Její aktivita. Je enzymaticky aktivní nebo není aktivní. Když nemá cyklína svého kámoše molekulárního, tak jí to nebaví a prostě není schopná cvrknout do té pomyslné kostičky domino. A teďka jako tady máme buněčný cyklus a nejjednodušší možnou situaci, která skoro nikde neexistuje, že máme jednu cyklin-dependentní kinázu, stále přítomnou v buňce, ale že se přidávají různé cyklíny, které vlastně určí, jaké proteiny ta kináza fosforluje a jakou fázi spustí. Jo? A můžeme vidět, že v rámci buněčného cyklu je tam ta cyklin-dependentní kináza a že se obměňují různé ty cyklíny, které spustí konkrétní událost. Tady můžete vidět, jak se mění koncentrace cyklínu během buněčného cyklu a tady můžete vidět, jak je aktivita té cyklin-dependentní kinázy. To znamená, toto ukazuje, že to není tak jednoduchý, že by jenom cyklín stačil k tomu, aby cyklin-dependentní kináza plně fungovala. Že tam musí být něco, co to zaostří. Něco, co mu se říká molecular tuning, jako molekulární ladění. A to je přesně o tom, že se do tohohle molekulárního komplexu zbíhá spousta signalizací z různých stran, které rozhodují o tom ano, ne. O tom v podstatě rozhodnutí, které souvisejí s osudem buňky. A my si ukážeme, jak se to odehrává. A přesně to souvisí s tímhle tím, co jsme si ukázali jako měření velikosti. Jak bychom to interpretovali? Tahle ta buňka se začne dělit dřív, než by měla, než doroste své velikosti. A tady je buňka, která nedokáže překonat kontrolní bod. A teďka, jak se to odehrává na molekulární úrovni? Takže máme cyklin, dependentní kinázu s cyklínem, které se setkají. To znamená, je tam to primární, co je nutné pro to, aby se překonal nějaký konkrétní bod. A teďka to začíná být na zapnutí všech neuronálních signalizačních obvodů v našich hlavách. Teďka do toho vstupuje nejenom to, že ta molekula dokáže fosforovat, ale že její ladění může být fosforlací té samé molekuly. Takže tady můžete vidět, že do toho vstupuje aktivační kináza a inhibiční kináza. Jenom, aby se si uvědomili, že když se naváže fosfát na bílkovinu, že to může někdy znamenat, že ta molekula je aktivovaná a někdy inhibovaná. Záleží na kontextu. Takže tady dojde nejdřív k tomu, že se na tom cyklin-dependentní kinázovém komplexu nafosfolují dva aminokyselinové zbytky. A toto znamená vypnuto. A bude zapnuto až tehdy, pokud jeden z těch fosfátů bude odstraněn, bude defosforován. To znamená, ale už jenom to, že se ta kináza dostane do tohohle stavu, znamená, že bylo splněno spousta podmínek, že spousta věcí je jakoby na cestě k tomu, aby ta buňka dokázala překonat nějaký ten kontrolní bod. A teďka, aby se to stalo skutečně, tak přichází zásadní hráč v tom celém a to je
fosfatáza, aktivační fosfatáza, enzym, který odstraní jeden z těch fosfátů. A když se tohle to stane, tak vznikne plně funkční cyklin dependentní kináza, která pomyslně se cvrkne do ty kostičky a celý se to rozjede, mitóza nebo S-fáze. A teďka ty zpětné vazby, které jsou v tomhle obsažené, jsou úplně úžasné. Podívejte se, cyklin dependentní kináza dokáže aktivovat aktivační fosfatázu tím, že ji nafosforuje. A to, co trochu upoceně ta aktivační fosfatáza sbírá za informace z celé buňky, jestli je všechno v pořádku, tahle ta molekula jí prostě dodá na první dobrou. A s čím to souvisí? Když už se to rozjede, tak se to nesmí zastavit. To znamená, tady je systém, jak cyklin dependentní kináza brání tomu, aby byla inaktivovaná. Protože co jí inaktivuje? Tahle ta kináza, která tam pořád může něco dělat. To znamená, máme tady unikátní pozitivní zpětnou vazbu. Pozitivních zpětných vazeb je jako šafránu. A tady máme systém čím víc, tím víc. Což může být někdy čím hůře, tím hůře, ale tady vlastně je to zábrana toho, aby se nějaká ta fáze buněčného cyklu zastavila někde v polovině. A kromě toho je tady další zpětná vazba. Vidíte, že tahle ta kináza dokáže fosforovat inhibiční kinázu. To znamená ta, která by se jí snažila vypnout. Takže obojí, tahle ten aktivační stav, je pojištěn z dvou úrovní. I z té inaktivační kinázy, i z té fosfatázy. Je to teďka asi trošku jako hrozně komplexní a překrývající se. V brožurce biologické olympiády je o tom stránka, která je šedivým textem. To znamená jako to, že si člověk může přečíst, jenom když opravdu chce. Ale je to tam ještě jednou popsaný. A myslím, že když to pochopíte, můžete mít dobrý pocit z něčeho, kde člověk úplně jako opravdu rozumí, jak se to děje na úrovni molekul. Kde vidí ty zpětnovazebné mechanismy. A tady to vztáhneme k tomuhle. To znamená, tady se ví, že tahle ta miniaturnost je spojena s mutací v molekule V1. Co je V1? To je inhibiční kináza. To znamená, když ta kvasinka nedokáže tam přivěsit na cyklinepevní kinázu inhibiční fosfát, tak rovnou vzniká v tom prvním kroku aktivovaná cyklinepevní kináza. A ta kvasinka se rozdělí dřív, než má. Jo? Není tam ta prodleva. Tadyhle v těle těch krocích se odehrává ta kontrola velikosti buněk a integrace všech signálů v buňce. Takže ta buňka se zmenší. Tahle ta mutace naopak souvisí s mutací v téhleté bílkovině CDC25. To znamená, když není funkční fosfatáza, která by aktivovala cyklin-dependentní kinázu, tak se ta buňka nemůže rozdělit, protože nemá plně funkční cyklin-dependentní kinázu. Kdyby nás poslouchal někdo zvenku nebo mě, tak si řekne, co se zbláznil, co tady povídá za absolutně nesrozumitelné věci. Ale doufám, že se to nějak do vašich hlav propisovalo. Já občas, když si člověk sám poslechne a zrekapituluje, co řekl za větu, ale doufám, že jsem ve vás budil zájem o to, jak to je. Když tak si to přečíst ještě jednou, pokud to nebylo teďka dneska na první dobrou. Jo, ale co jsem chtěl říct, tohle, když porozumíte tomuhle nahoře, tak porozumíte i tomu dole. To znamená mechanismu regulace, docela podstatný záležitosti, která souvisí s tím, že jsme zdraví na buněčné úrovni. A tady máme příklad takový tvrdý brzdy, která může zabrzdit i mitózu nebo rozjetou plně aktivovanou cyklinepevní kinázu, když je nějaký poškození, třeba virová infekce. To je docela jeden z impaktů, když buňka pozná, že je v ní nějaký patogen. Dokáže to poznat i buňka neimunitní, dokáže to poznat třeba naše epitelální buňky a to je situace, kdy položí život za naši integritu a zabije sebou, uvnitř sebe sama i toho patogena. To znamená, dokáže spustit syntézu takový opravdu jako tvrdý brzdy, která se naváže i na plně aktivovanou cyklin-dependentní kinázu a v podstatě ji úplně umlčí. A tady jenom, jak fungují ty jednotlivé ty brzdy a plynové pedály. Tady máme jeden takzvaný RB protein, který normálně
zastavuje syntézu genů a blokuje, aby transkripční faktor se setkal s DNA a umožnil RNA polymeráze prostě dělat mRNA pro to, aby se něco stalo. Prostě je to takovej vyhazovač v podstatě funkční nějakého proteinu, který je zásadní pro fungování buňky. Ale tady se naváže růstový faktor, třeba nějaký somatostatín na příslušný receptor. Tady dojde k tomu, že se aktivuje cyklineprinití kináza, která fosforuluje tehle ten retinoblastomový protein, ten změní konformaci a příslušný růstový faktor nebo transkripční faktor umožní, aby vznikla bílkovina, která je nezbytná pro to, aby se pokračovalo v buněčném dělení. Takže tady vidíme synchronizaci mezi informacemi, které přicházejí z nížku a odbržděním přirozené brzdy, kterou ta buňka má. Vězte, že normálně jsou buňky víceméně zabržděné a musí se odbrzdit. A to je ten mechanismus odbrždění. A asi vás nepřekvapí, že když zmutuje RB protein, to znamená, není tady schopnost zpomalovat buněčný cyklus nebo ho zastavovat, tak mnohem víc buněk se bude dělit, než by se mělo. A je to podobné jako u těch kvasinek, které je indikace té předčasnosti, to, že se zmenšují. To znamená, asi vás nepřekvapí, že RB protein mutovaný rovná se zvýšená šance na nějaké nádorové bujení a najdeme ho mutovaný v nádorových buňkách. Další je už zmíněný P53. Ten, dokonce to byla, vidíte, molekula roku. I biologové vyhlašují molekuly roku. A tady můžete vidět, jak se aktivuje P53. Tady máme nefunkční, kterého je plná buňka, poškozená DNA. Ten P53 změní konformaci, mění tvar a vstoupí do jádra, naváže se na DNA a stane se transkripčním faktorem a způsobí vznik několika mRNA, vzniknou příslušné bílkoviny a tady můžete vidět, že vznikne protein P21, který si sedne na cyklineprinní kinázu a prostě určí buňko, nemá šanci se rozdělit a navíc za té situace umřeš. Protože to je ta, může to být třeba ta mitotická smrt. Jo? Když se skončí v půlce S fáze nebo M fáze, tak se to prostě přečte, že to nemá cenu a že takováhle buňka v těle nemá existovat. Takže to je další tumorsupresor. Už jsme si řekli tu kauzalitu velké tělo, víc genů pro P53, chybí jeden, to znamená dramaticky zvýšené množství nádorů. Vězte, že víceméně u poloviny všech nádorů je možné najít mutaci v P53. Že to je jedna z nejdůležitějších molekul, které vlastně regulují buněčný cyklus a má hrozně důležité medicinální souvislosti. Tady vlastně můžete vidět, kdybyste vás zajímalo, jak funguje ta cyklineprinní kináza, co fosforuluje, kromě těch negativně a pozitivně regulačních obvodů. Jedna z molekul, které fosforuluje, tak jsou lamíny. A lamíny souvisejí s tím, jestli se rozpadne jádro nebo nerozpadne jádro. Lamíny patří k intermediálním filamentům a fosforované lamíny znamenají, že jaderná obálka se rozpadne na váčky. Jakmile dojde k defosforaci, zase se poskládá. Takže tady máte hezký příklad toho, jak se reguluje buněčný cyklus. A tady jenom příklad další mutace, která souvisí vlastně s lamíny a s jejich odpovídavostí na tyhle ty události. A to je vlastně Hutchinson-Gilfordova progérie, kdy místo krásného takového hladkého jádra vzniká jádro, které nemá ty vlastnosti ochranné, propustné, regulační. A ti pacienti, kteří mají toto onemocnění, stárnou 10x rychleji. Možná jste zase slyšeli o takovýchhle příkladech, to hrozně vzácné. A zase existují ti, kteří o tom mluví a zase doporučuji TED Talk, když si dáte progéria a TED Talk, tak úžasný zpovědi lidí, kteří se na tom podílejí. Tak, já tady bych mohl mluvit ještě hrozně dlouho, už přišel kolega. Kolik mám ještě? Mám ještě chviličku? 10? No to je bomba. Tak, úplně fantastický, takže ještě můžu říct tuhletu hrozně zajímavou věc. Pamatujete si tu zatoulanou ovečku, jeden chromozom, na který se čekalo, než se rozjela anafáze. Tady můžete vidět, jak to funguje. To je hrozně zajímavý. Pokud je prázdná část, kam se vážou dělící vřetenka, to znamená centromerová oblast, tak dochází k tomu, že je zainhibovaná molekula, která je nezbytně potřebná pro to, aby se šlo dál. To znamená, stačí jedna centromera,
která není napojená na dělicí vřeténko, aby celý ten proces byl zainhibován, aby scházela ta červená kulička, která je potřeba, aby se doplnila do nějakého enzymatického komplexu, který dokáže to, že zajistí rozštěpení cyklínu, který není potřeba, a zároveň, aby se rozštěpila úplně zásadní molekula, která je potřeba pro rozdělení chromatid. A to se děje tím, že se odsoudí k zániku molekula sekurínu, která uvolní molekulu separázu. Spousta nových pojmů pro vás. Ale tohle je zase takový, prostě možná máte okolo sebe taky lidi, kteří jsou inhibitory. Prostě, který brání nějaký aktivitě a ideální je někam odjet od toho inhibitora a ona nějaká aktivita se uskuteční. Takže tady vězte, že molekula separázy za normálního stavu má takového inhibitora a nekoná svoji funkci. Co, jaká je funkce pro separázu? Rozštěpit molekulu, která svazuje k sobě chromatidy. To znamená, tahle ten enzymatický komplex, pro vás to teďka možná bude nový termín, je ubiquitin ligáza, molekula, která váže na proteiny, které mají umřít na proteinové úrovni, se rozštěpit, signál pro její degradaci, takzvaný ubiquitin. A tady máte dvě molekuly, které se ubiquitinují. A teďka k tomu, co je úžasný, tady máte dvě nové chromatidy, výsledek replikace. Měli jsme původně jednu molekulu, tady máme dvě molekuly a tady během replikace se v určitých oblastech vytvoří proteinový provázek, který drží ty chromatidy u sebe. A teďka bez toho, aby byl přeštěpený ten provázek molekulární, se ty chromatidy od sebe neoddělejí. A ta separáza je enzym, který to dělá. A neumí nic jiného, než rozštěpit ten molekulární provázek. A vy jste viděli tam tu souvislost, jak se to celé aktivuje. Že to je vlastně přes tu kontrolu obsazenosti centromer těmi dělícími vřeténky. Pokud k tomu nedojde a je tam jedna ta zatoulaný chromozom, tak se tímhletím způsobem čeká, dokud se neaktivuje schopnost přestříhnout tyhle ty proteiny a tím pádem se rozejdou ty chromatidy k těm opačným pólům dělícího vřeténka. Jo? Takže mimochodem tohleto je dlouhožijící protein a vysvětluje to i aneuploidie, trizomie třeba 21. chromozomu u starších matek, protože věřte mně, toto bude těžký na uvěření, že v těch vajíčcích, kde vlastně jsou takhle chromatidy provázány, je původní provázek, který se nasyntezoval mamince ještě předtím, než se holčička narodila. To znamená, když došlo ke vzniku těch prekurzorů vajíček, tak vlastně se vytvořil, spustil se program, ten se zastavil. Ta buňka čeká až na správný okamžik, zda bude ovulována. Pokud bude ovulována, všechno teda projde nějakým restartem a resetem, ale čekají, co se týká proteinové výbavy s tím původním provázkem. Asi vás nepřekvapí, že proteiny jako neživé entity, které ale jsou složité a vzdálené od nějaké termodynamické rovnováhy, budou mít tendenci se štěpit a denaturovat. To znamená, když se naruší tohleto, to znamená, když praskne provázek, který má držet do poslední chvíle, tak to je jako když se nečeká na tu zatoulanou ovečku. To znamená, zvyšuje se šance na to, že dvě dceřiné buňky dostanou jiný počet chromozomů. A shodou okolností lidská vývojová biologie je kompatibilní jenom s trizomií dvou, jestli se nepletu, chromozomu, nebo s určitýma výjimkama tří. Nic ostatního se vlastně nepropíše do nějakého rozumného vývoje. To znamená, spousta těch věcí, které proběhnou, se vlastně vůbec neobjeví. A jenom to, co je ten pomyslná špička ledovce. Jo, takže tady máme zase nějaké vysvětlení, které přichází s tím mechanismem, s tím molekulárním mechanismem. Když si to člověk jednou takhle zapamatuje, tak už tomu bude rozumět a bude si to pamatovat. Ta přednáška by mohla pokračovat apoptózou a vztahem k nádorům. Já ještě k tomu mám takovou jako dovětek. Ale já myslím, že tohle to je asi dobrý okamžik skončit, protože já doufám, že bude nějaký dotaz.
Já jsem si vědomý toho, že jsem vás možná přesytil novejma pojmama a novejma souvislostma, ale chtěl bych, aby tenhle ten pocit vedl k tomu, že vás to nutí přečíst si tu brožurku, třeba ty příslušné pasáže, protože to je zajímavý. Já doufám, že to bylo zajímavý. Takže teď bych možná ukončil tohoto přednášku a těším se na diskusi. A jak jsem říkal, přednáška je k dispozici jako PowerPointová prezentace a bude k dispozici potom i pro ty, kteří si to nestáhnou tady napřímo. Děkuju. A já si na to vykasám rukávy. Tak, bylo to uvěřitelný. Snažil jsem se, ale něco je vlastně neuvěřitelný v tom, co se takhle říká. Mě by zajímalo, když jste říkal, že mezi generacemi, kde se až tomu tací, tak jako jaké buňky se porovnávají ve chvíli, kdy v našem těle se pořád mluví, které buňky jako se porovnávají s tom? Výborná otázka. Jo, je výborná otázka. Porovnává se vlastně průměr tělních buněk jedny generace a druhé generace. Probíhá tam průměrování, protože každá ta buňka běží na svoje mutace. Ale když se vezme tohleto průměrování, tak vlastně se dá najít ten rozdíl mezi tím rodičem nebo těma rodičema a tím potomkem. Vyžaduje to enormní bioinformatickou analýzu. Až v podstatě před rokem jsme dosáhli ty možnosti, že hledání takovejhle jehlel v obrovský kupě sena se daří. A je to extrémně zajímavá záležitost, která souvisí třeba i s mitochondriální dědičností a s tím, jestli opravdu je to tak, že mitochondrie jdou jenom od maminky, protože jako součást těch pečlivých sekvenací se přichází na tom, že to není tak úplně přesně hlídaný a že paternální příspěvky jsou možná častější než jiný. Ale je to opravdu, to je výborná otázka. Musí se to dělat z nějakých jako reprezentativních vzorků a navázat na to hrozně sofistikovanou analýzou. Protože se to sype jak pytel blek, že jo? Všechny ty buňky mutujou, že jo? V každý ty generaci. Ale stejně je to zajímavé, že konečně víme, jaká je vlastně mutační rychlost mezigenerační. A když se podíváme na velikost genomů, tak evidentně ty počty mutací jsou různě častý u různých genomů. A je zajímavé, že přesnost replikace je nastavená různě u různých organismů, aby aspoň nějaký mutace byly. V ní může být přesnější. Ale variabilita je vlastně předpokladem evoluce. To znamená, čím větší genom, tím větší jakoby přesnost. Ale dá se říct, že ten počet mutací na genom je skoro vždycky nějaká mutace na replikaci, když se to dobře vymyslí. A dokonce se dá udělat, a to trošku odbíhám, že se dá udělat přesnější replikáza. Dá se udělat hnízdo bakterie a pak se dá udělat kompetiční pokus, že se dají dohromady bakterie, které mají mutace a které nemají mutace a které si myslíte, že vyhrajou. Ty, které umějí mutovat. Že? A tak dál. Jo? Takže, ale výborná otázka. Těch myších, které jakby fluoresují během toho dělení, tak to už jako je myš, která to má zabudované v genetické informaci. No, to je myš, která je geneticky modifikovaná, která má do genomu vnesený dva nové proteiny. Ono de facto je to úplně nejlepší udělat to ne jako transgen, ale jako takzvaný knock-in. To znamená, že se původní gen vymění za tu fluoreskující variantu. A takhle, když se vyměnějí ty molekuly, geny, které jsou typické pro tu G1 a G2 fázi, tak vlastně vznikne myška, která má dva geny nový, ale ta novost je jenom, že se k tomu připojí jiná fluorescenční značka. Jo? Takže není to, je to v tom genomu. Šlo by to udělat i s člověkem. Jo? Jsou i opičí modely, které jsou fluorescenčně označený a můžete najít i na YouTube zelený opičky, které se ale používají pro studium regenerativní medicíny. To není jen tak, že by možná jste zaznamenali glowfish, jako rybičky, které si můžete koupit do akvárka a koupí se si to i s akvárkem, který má různé lampy, aby vám to excitovalo, to správný fluorescenční protein, ještě to bliká, jednou se vám rozsvítí zelený rybky, po druhý červený, po třetí modrý.
Teda u nás je to zakázaný, ale prej v Sapě se to dá koupit. Není to návodné na konstatování, ale je to genová modifikace, která je v genomu. Já mám dotaz ohledně těch myostatinů. Jste říkal, že vlastně ty svaly produkují vlastně myostatiny a to je navázané jenom na tom, že tam ten sval je, nebo je to nějak spojený s nějakou jako aktivitou? Tohle z toho, co jsem říkal, tak je hlavně řízený tou přítomností určitého množství svalové hmoty a masy svalu. To znamená, čím je víc těch svalových buněk, a tak vlastně je tam ta endogenní produkce vyšší nebo menší, ale já chápu, na co ten dotaz směřuje. Když budeme cvičit, jestli můžeme ty svaly donutit k tomu, aby narostly. Že jo? A tam já jsem k tomu, pro ty z vás, který tohleto zajímá, jsem tam měl dva slajdy, kde to je propojený s folistatínem a myostatínem a dalšíma faktorama, který souvisejí se svalovinou, včetně steroidních hormonů, o kterých se ví, že mají určitou spřaženost vlastně ke svalové aktivitě a tak dál. A dalším typům statínu. To znamená, já jsem se snažil vyextrahovat tu část, která vlastně vysvětluje to Schwarzenegger-Maus a vůbec takovou tu vnitřní dynamiku růstu svalové hmoty, ale samozřejmě fenomén trénování a zvětšování svalové hmoty je hrozně zajímavý a je to vlastně ne o tom myostatínu jako takovým, ale o těch dalších molekulách, které do toho přispívají, které souvisejí s regulací aktivity satelitních buněk, které dokážou, to jsou kmenové buňky pro svaly, které je možné probudit, oni stále jako kontinuálně jsou aktivovaný, ale můžou se aktivovat ještě víc a můžou způsobit zvětšování svalových vláken tím, že se přidá další jádro k tomu svalovému vláknu a je možnost, aby to, ten sval se zvětšil. To znamená, není to asi tak, a to je pořád kontroverze a je to diskuze o tom, jestli vznikají nová svalová vlákna během našeho života, ale to, co se určitě děje, takže ve vztahu k aktivitě se přidávají nová jádra, která umožňují zvětšit umožní zvětšení toho svalového vlákna, aby byl zachován ten nukleocytozolický poměr. Takže tohle to je a tady se, tahle ta otázka je výborná v tom, že teďka mě chytla trošku na švestkách, protože jsem zjednodušoval, ale měl jsem tam ten připravený obrázek, který je i o tomhletom. Jo, je to opravdu těch souvislostí. Víš tak, tady Jirka bude vidět určitě, to je jeden z největších odborníků na svaly ve střední Evropě, takže ten bude vědět odpověď i ve větších souvislostech. Souvisí to i s regenerací svalového poškození, tohleto samozřejmě. Jo, kde jsou další netriviální otázky. Každopádně, až budete po tyhle ty přednášce zvedat ty činky, tak si opravdu uvědomte, že to primární, jak vám ty svaly narostou, tak je jakoby směřování anabolickým směrem, to znamená zvýšení syntézy aktínu myozínu, zvětšování objevu stávajících buněk a po překročení určitý meze aktivace satelitních buněk, přidání dalšího jádra a vytvoření potenciality. A tím se jako zakládají takové stupinky, které potom jako brání nějaké atrofii, ale co je nejdůležitější, a já vidím, jak to tady pozoruju, s možná nějakou jednou výjimkou, takže už máme víceméně konstantní počet svalových vláken, už s tím toho moc nenaděláme. Už v podstatě, co jsme si v dětství nenadrobili, tak v životě už nepřeperem. Pokud bychom se nechtěli geneticky modifikovat a stát se Liamem Hoekstrou a potom s tím nebezpečím, že budeme vypadat jako ten belgický modrý a dokážu si představit, že to může mít i větší komplikace než zdravotní benefit, nebo jako sociální benefity z těch pekáčů buchet, kde těch buchet je 12. Tak, další otázka. Já bych teda zeptal na konkrétní aktivitu osteoklastů u lidí s Alberts-Schönbergovou chorobou a jako, jak jim třeba rostou zuby. Jak je modulovaná aktivita osteoklastů ne u Pagetovy choroby, ale u ty druhý kost rostoucí patologie, Ježíš Maria, nevím. Teďka si mě
Nevím, jaký ten gen je mutovaný v případě tohohle syndromu. Já se obávám, že podobně jako u těch lipodystrofí je to různých několik genů, který se propisují různě. U ty Pagetovy choroby ta odlišnost je v tom, že to je zdá se čistě osteoklastová záležitost a dá se v podstatě léčit tou transplantací kostní dřeně. U těch ostatních, to znamená ty tlusté kosti, který a ty lidi vypadají úplně normálně a nemají ty patologické stavy, tak je to hodně o ty mezihře mezi stavbou kostí a odbouráváním kostí. A vlastně studium těl těch rodin, který mají tyhle ty silnější kosti, je vlastně hrozně zajímavý téma pro téma osteoporózy, protože i tyhle ty rodiny vlastně nemají osteoporotický fenomén, to znamená řídnutí kostí po nějakým věku, hlavně jako v tom genderový nekorektní situaci pro ženy. To znamená, tam je součástí toho příběhu těch dobrých kostí i ten osteocitární příběh. A já se teďka myslím nepletu, když řeknu, že je to asi 50 genů, který mají nějakou souvislost s dynamikou kostní hmoty. A většina jich u těch osteocytů, ne u těch osteoklastů. Jo? A ještě vlastně asi víte, že máme několik druhů kostí v těle, jak vznikají. Jo, že to nejsou všechno jenom kosti, které vznikají na základě těch chrupavek, jako máme v dlouhých kostech, ale máme na hlavě kosti, které jsou původem z neurální lišty, hruza hruzoucí. Ani ektoderm, ani entoderm, ani mezoderm, ale prostě něco úplně divného, co vputovalo do hlavy a vytvořilo naši hlavu. A vypadá to, že tyhle ty kosti vlastně v tom, jak mají vyladěný tyhle ty odbourávací a stavěcí mechanismy, připomínají to, co mají na periferii v ty oporné kostě, ty lidi, co mají ten syndrom s tlustýma kostma. Takže hrozně zajímavá věc, že vlastně třeba mozkovna je kost, která nepodléhá osteoporóze. Jo? A když se udělá jako genový otisk palce transkriptomický, tak se zjistí, že to vypadá hrozně podobně jako u toho syndromu. Jako kdyby měli kostru tohodle typu, který pochází z neurální lišty. Neodpověděl jsem, ale třeba si to vy vygooglíte. A jenom chci říct, že tohle se hrozně teďka dramaticky mění, přepisuje a těch objevů, které jsou o funkční histologie, o těle těch regulacích, které se propisují do medicíny, tak to je neuvěřitelný a konečně tomu rozumíme. Jo? Konečně to není takový jako pábení z nějakých modrofialových řezových histologických preparátů, ale máme k tomu ty modely, máme k tomu ty čísla, máme k tomu tu kvantifikaci a teďka je úplně nejlepší doba dělat nějakou experimentální biologii, protože jsou ty metody úplně luxusní a člověk neskoumá blbosti. Teďka jsem to trošku přehnal, ale často si je skoro jistý, že to, co zkoumá, že je realita, protože ten systém je tak jako vymazlený, že ty jiný interpretace to skoro nenabízí. Teďka to znělo jako, že vás lákám, aby se stali přírodovědcema a biologama, ale jo. Mě to docela baví a mám pocit, že to baví naše studenty. Tak jsou ještě nějaké další dotázky? Nebo jste úplně unavený, potřebujete chvilku klidu. Takže jestli nejsou, tak já moc děkuju. Já moc děkuju za to, že jsem se s váma mohl setkat, že člověk zažil tuhletu moc fajn událost, která člověka donutí k maximálnímu výkonu. Takže přišli jste ve volném čase, je to úžasný a jsem rád, že vás je tolik, protože to si opravdu zaslouží pochvalu. Takže máte pochvalu, že jste přišli. Já mám moc velkou hlavu na tohleto. Tak já vás poprosím o velmi kratičku.